To je komplikované. To je, no. To je strašný. To je, no. Jo, jsme ready. Jdeme na to. Tak čakáme. Tak já predbežne niečo rozprávam. Raz, dva, tri, one, two, three. Mali by sme byť live. Dámy a páni, sme live. 55. diel Rekastu. Fíha, je to čest. Je tu s nami Melichar Oravec, a.k.a. FlyGun.cz. Tam si když tak dívat. Toto si ty, toto sme my všetci a hento som ja. Tady je, dobre. Máme, ale musíš sa kúkať. Ty si nejhezčí ako ze všech těch věcí tady, takže budu se koukat na tebe. Díky, že si ma prirovnal ku kamere. Vítaj, vítaj. Jo, jsi o trošku lepší. O jeden level. Vítaj, vítaj. Zdravím Daklakovi diváky. Daklak? Daklak? A dost. Dobre. No. Kámoš? Ten od Goga. To ten rád. Od Goga. Áno, áno, áno. No vítaj, Melichar. Počkaj ma, ty ja. Si tunak jeden z najviac OG, akože content creatorov, keď to tak môžem povedať. Videl som rozhovor na očku, kde nemáš rád názvanie YouTuber. To bolo dávno, ježiš. A tak teraz... Nejaká filozofická chvíľka. Teraz ty si skôr ako streamer, ty už ani nejsi. Streamer už, jasné. No, no, no. No a... Jeblo, kdybych točil na YouTube. Fakt? No a ty hry už tam ani nefrčí vlastně vůbec, jo. Frčí, dneska ale tam... inak. Ano, frčí, ale jinak. Hmm. Bouchal style. Bouchal? Nevím, jak se jmenuje. Znáš Bouchala? Něco mi to hovorí, ale nemám šajno. Dobrý. To sa neboj, Roman občas prosím pôjde kúknúť kamery, takže sa nezlakni. Počkaj, vždycky na začiatku... Že som si mal, že som čekal niečo, za to dostanú přes držku. To si říkám. Vole, ako... No, počkaj, vždycky zvyknem chodiť na nejakú Wikipédiu svojich hostí, keď prídu, aby sme debankli, čo tam máš za informácie. No počkaj, ty máš Wikipedia page, ale vieš, čo je na nej? Iba toto. Oni nám... Pre poslucháčov na Spotify je tam random fotka týka, hele, čo má copik na hlavě. Jednoho krásného dne měl Agre Lose Day Off, tak jeho diváci byli mě. A si se nudili, tak já jsem si jenom tak zastěžoval, že jakoby by měl jsem, když si vyhledal Melichar, známý Melicharové, tak jsem tam byl, Melichar Oravec, už to mi dali pryč. Tak jsem se nasral a říkám na streamu, bordel, proč tam nejsem, jo? Míšovi Šílenovský tam jsou, jo? Tak začali jakoby dělat přesně tyhle ty blbosti a jeden můj moderátor pořád to dělal celý den, že už jakoby dostal výhrušku, že to budou pak jakoby řešit, víš, aha, okay. Když v tom bude pokračovat, jo. Okay. Takže ty jako malá výhruška od Wikipedie kvůli tomu to už byla. Tak to je bomba, to jsme to ještě nemali, že výhruška. Ach ja, no počkaj, ja som sa musel dopatrať o tebe veci, lebo ty ako dobre, vystupuješ, máš ksicht, aj všetko, vedia ľudia tvoje meno. No, už ale... není tak hezky vypadající. Dívej sa, ty krují pod očima, to je 14 let týhletý branči. Ja tiež môžem hovoriť, chápeš, to je proste to isté. Ale ja som normálne musel detektívnou prácu sa dopatrať, že koľko máš rokov napríklad, takéto. Chceš také veci tu dropovať, či ani ne? Zajímá to niekoho. Určite, ako, tak nemusíme, keď nechceš, môžeme ísť ďalej. Keď chceš zostať stále nejakú v anonimite, nechceš riešiť tieto veci? Ja, mieli by tipnúť, ale dnešní mladí lidé sú v typování vieku niekoho ako absolútne mimo, som zistil. Je to tak, no. Jo. A to tá doba, vieš, všetci sa snažia byť strašne rýchlo dospelí. Lux Maxing jedou dneska. No, no. Dneska jedou Lux Maxing a víš, jak ja říkám, ako, staraj sa o zevnejšek, ale ten vnitřek je horší. Často deep. Ale vieš, napríklad za tie roky, čo ja teba poznám, tak tebe sa zmenil iba účes reálne. Ani to reálne ne, dá sa říct. No akorát som to dal nahoru, ty vlasy. No, vlastne áno, vlastne áno. Pretože je to kvôli tomu, že hrozne mi štvalo, jak je léto, víš? Když som poprvé přiletěl do LA, do Los Angeles, tam prostě bol takový dusno a pořád som měl ty vlasy na skrylexe pod tým tričkem, víš? A je to tam 45, 30, no jasné, vlasy na skrylexe. No, pod tým tričkem, víš? A... Kým mi se to přilepilo. Jak jsem se potil, ty vlasy byly přilepený už na mém těle, chápeš? A to kde si ty nabral tento jakože hairstyle, že je super, že si to já tak... Já jsem chtěl mít dlouhý vlasy, ale zároveň mě to štvalo. Venku, vítr, jo. Aha. Takže si to jebal do trička. Tak jsem si to jebal do trička, no ale normálně, jak bylo vedro, tak se mi to bylo tak spocené, že se mi to přilepilo. Kámo, nové armor si vypestoval. Tak nechutný. A ještě čepice. Non-stop čepice, no to byla hrůza. No ja som kúkal práve to očko, hej, že som si to zapol, aby som si aj nejaký niečo pozisťoval. Ja som prišiel vždycky ako domů, som dal sem tú čepici, vytáhl sem ty vlastne spod toho trička, to vypadalo, to bylo tak, tak čínská polívka, víš ty. Nice, pekne. Dobre, pak... Áno. Tak počúvaj, ty si úplne, že OG YouTuber, kanál máš založený v roku 2009. 9, no. Začal si točiť 2011. 2010. 2010 bol prvé video. První 2010. Okay. OK, a ty už si v 2013 dal 100 000 odberateľov? Mhm, mhm, mhm. To bol môj speedrun na kariéru. Byl to veľký speedrun, no. Ale
víš co, vůbec jsem to nehrotil, mě to přišlo nějaký přirozený v té době a vůbec, jako fakt to bylo z ničeho nic těch 100 tisíc a ani jsem to neslavil, nepřišlo mi to nějaký zvláštní. Já když jsem začal, tak první byl Protomace, myslím, že se jmenoval Protomace a měl 5500 odběratelů a říkal jsem si, to nemůžu nikdy dát, jako to je šílený. V té době, kámo, to, v té době no, to bylo jako hodně, no. Jasné. Aha. Hej, stačilo natočit pár nedělních blbostí a už tam bylo těch 100 tisíc. Crazy, jak se ta doba změnila. No a ty si byl hlavně taky ten OG, ještě v podstatě komentary, youtuber. Že to... to, co si ukradl potom. Ano, to, že jsem tě vlastně ujebal, když jsem začal robit reakci. Já jsem mrzky nevychytal tu dobu, já jsem byl jakoby moc napřed, víš? A mě přijde, že ale všeobecně, keď jsem se pozeral na to, jak ty v podstatě si robil celkovo svůj obsah po nete, tak ty si vždycky něco spravil, ale ono to začalo frčat, jak keby až ano, neskôr trošku. Ano, ano, je to hej, tak. A to jak, nemáš nějakou demotivaci z toho trošku? Pohodě. Čiže keď chcete být úspěšný na internete, zoberte si flagana. Já to říkám tak... pořád, oni mi neposlouchají. No dobré, počkej. No. Teď jim říkám, že... Víš, na streamu donate, tak říkám, kdo pošle donate, tak vám to zdvojnásobím, až budu miliardář. Jo? Musíte ve mně věřit, že budu miliardář a pak vám zdublím ty donaty v budoucnu. No mě se ještě mluvilo, například toto video, a to je to úplně prvé, Roman? Ano, tohle je úplně první komentovaný. Yes. Předtím jsem roka půl točil Metin 2, hrál si Metina, tak privaty. Víš, vždycky jsem prošel, protože to v té době, já jsem... Chtěl být známý metinář, víš, a dostávat Youngy zdarma, takže jsem vlastně točil recenze na privátní servery. Rok a půl. Okay. No tak to začalo. Mě se strašil, já jsem si toto pustil těž, jakože keď jsem toto tu nějak písal a lobila se mi strašně jedna věc. Ty si byl vtedy fakt, že mladý chalan, který ale pochopil, že keď chce, aby ľudia kúkali to video, musíš aj člověku, čo v životě neviděl kotko, to nějak přiblížit. Ty si vysvětloval, čo jsou tam oné killstreaky a ty toho ani, že si sadol do chopper gunera, že no, toto je taký vrtulník, který keď máte veľa kilo, můžete si aktivovat. A já na to jsem koukal, že fakt bomba. Já jsem to sledoval, já jsem to jakoby kopíroval z toho zahraničí. Jasné, no. Gameplay nebo cokoliv. Na 39. Já musím tam asi to zvukom. Já znám ten začátek trošku na spamík. Daj. Počkej, spauzni to a půjď pak začátek. Myslím, že říkám, no pojď. Zdravím všechny, takže tohle je můj takový první gameplay. Hraju hru Call of Duty Black Ops. Pojď. Multiplayer. Pojď. Takže zdravím všechny, tohle je můj takový první gameplay. Vybral jsem si hru Call of Duty Black Ops, aby byl více specifický, tak multiplayer, takže hraní proti osetím. Výborně, kámo, frajerina. Víš, že jsem ještě podcenil, že ty jsi byl ještě jeden z těch youtuberů, čo si písal za nás o videí, že 1080p, víš, že toto, že fakt jsem to podcenil, že jsi fakt chcel, jakože to targetuje na tu kvalitu. Když dáš zadej flagan.cz Alien Swarm. No. Ti něco ukážu. Alien Swarm. Takový flex malý. No daj. Ano, před 12 lety klikni na to a hned to můžeš pauznout no, a podívej se na kvalitu. Máš tam už 4K? 1080p, 60 FPS, kamo, 12 rokov! Jo. To je halo, že ten YouTube zobral vlastně furt ten source, že to tam máš, ano, ono to tam je uložený tehda. To bylo jakoby zbytečný, protože... Bolo, no, to nepustil ten a tehda se té kvalitě říkalo original. Aha. To je pro opravdový pamětníky. Že to vlastně byla ta zachovaná opravdu ta kvalita. Ale jo, nevím proč, ale už tehda jsem uploadoval 1080p 60fps. Já ti hovorím, nadčasový content creator, nezapomeňte vybrat originál kvalitu. Ano, ano, jak se podívat. Ty vole, fakt, tak to je úlet. Pusté video. Já si doteraz pamětám, že keď vyšel 60fps update na YouTube, tak mě kamoši, pýta mi posiela, Peťa, čau, keď kúkaš. Mi posiela videjka, že má už 60fps update a na Slovensko došel neskôr, jak v Čechách bol. Čiže on mi to púšťal, že 30 FPS videa, že kamo, cool, asi, nevím, nechápem to. A teraz, keď si to tak pozrieš, že bez toho ti to už trhá oči. Prostě. Jo, jo, jo. Pamatuju si, že někteří třeba z Agrelus vyšlo 60 FPS a tom se začal jako uploadovat až po půl roce asi, jo. Přitom na ten game, i když jakoby ti lidi nevěděli, že to potřebují tehda ani. Takže jo, to nikdo ve finále ani tolik neřešil. To je taky příjemný upgrade, jak keď přijdeš na 144 Hz monitor. Přesně. No, no, no. Ježiš, to je úlet, kámo, se s tebou úplně memory lane. To jsem říkal, jak jsou teď Helldivers 2, takže tohle byly původní. Yeah, tohle byly takový původní Helldivers. Tahle hra byla free to play. Aha. A to byla jedna z mála her, prostě, která byla zadarmo a byla kvůli tomu strašně oblíbená.
To je, vieš, čo sa mi ľúbi, že už je keby opadol ten taký najväčší hype tých Battle Royale hier a teraz už sa ide fakt do tých takých viacej co-op a srandičiek. Tak sú tie indie. Letos bude rok indie. 100%. Ja som za to strašne moc rád, pretože dneska, jak vidí populární Palworld, Little Company, Helldivers, tak vlastne za den daj 10x prodaj více kusů, než hry, co stojí desítky milionů dolarů. No, však Skull & Bones je tiež dobrý, no. Skull & Bones, první čtyřáčková hra. Kde nemôžeš výjsť, ty kokot z lode, a loď má staminu. No dobre, počúvaj, poďme, ale ako, najprv by som takto veľmi rád zabrdnem do všetkého možného, ale najprv nech každý človek, čo vlastne dojde na podcast, chápe, kto si ty, čo si ty. Ty si proste originál komentér, youtuber, let's player, čo ešte Half-Life jednička, toľko diagnóz. No ale ty si potom v nejakom momente začal editovať pre Replay? Áno. A to bolo ako, že si sa rozhodol... To bol takový splnený sen. Ja som natočil Far Cry 3 recenzi, uh-huh, a tehda stříhal Replay Mazaríny. Áno. Jo, a ja som mu to poslal, on říká, jako ten hlas, ten text absolutně otřesný, ale docela dobrý střih, hodil bys mi tady někdo na výpomoc. Takže jsem začal stříhat v Replay v roce 2014, myslím, až do roku 2018. OK. Člověk si povede, že to je nedávno, ale je to 6 rokov dozadu. Pak jsme měli ten nepovedený pořad na Seznamu, ten New Game Plus. Aha, OK, to mi něče aj hovorí. To, nevím, či jsme to tu nějako neriešili aj. No, dobré, takže ty si sa rozhodol teda toto robiť. A to nebolo ani kvôli peniazom, to jenom pretože som chtiel. Abych mohol říkať lidem, že mám skutečnú prácu. Rozumiem. Nemal si tlaky doma, vieš, že keď si robil takúto prácu, lebo tak vtedy to bolo neznáme teritorium. Vieš, že si mal prácu, ako myslím, youtuber, že či ťa doma nedotlačili do normálnej práce, aké by v úvodzovkách. Či ne? Hele, ako dodnes s rodiči bydlím, takže ne. Okay, nice. Nice. No dobre, ty si bol strašne dlho zahalený, nemal si odhalenú tvár, akože nejaký ten čas na YouTube. 2 roky, no. Kvôli čomu si sa keby rozhodol to switchnúť? Hele, víš co, tehda nikto neukazoval obličej. Bylo úplne normálne a v roce 2013, možná to bolo i poprvé, co sme sa videli, uh-huh, no, tak byla tá akce v Ostravie. Uh-huh. Ježiš, ja som si říkal, turné LP. A říkal som si, ty jo, ja chci skúsiť, jaký to je být slavný, jo, podepsat tam niekomu něco. Ano, to bylo poprvé, vlastně to bylo Gogo měl vlog z té Ostravy, Švip Švap se to jmenovalo. Turné LP Ostrava. Mm-hmm. Jo, to je ono! To je ta první akce, kde jsem se odhalil, tam jsem běžel. Já, dívej se, to jsem to já. To si ty? To jsem já, není to Jiří Kára, jsem to já. A počkej, ale tak ľudia chápali, že si to ty flagan? Pochopili to prostě, no. Aha. I když jakoby... Potom, jak jsem se odhalil, tak normálně mi psali třeba se rodiče. Uh-huh. Některých dětí mi psali, že se musím okamžitě ostříhat, protože to je moje povinnost jít dětem příkladem a kluci by neměli mít dlouhý vlasy. A takový zprávy jsem normálně tehda dostával. Tak to šílený. To je úlet. Ne, že by řešili to, jak si má rozdrbanou izbu, keď si robil ty špeciály nějaké, ano. Ale řešili. Daj to tam, keď to najdeš. No, takže si sa proste odhalil, nemal si okolo toho nejaký väčší, nejaký overthink, proste si to urobil. Som nepoužíval stejne, potom webku som nepoužíval, že do roku 2018. Aha, okej. Okay. A nelotuješ to trošku, že si nezostal v tej anonimite? Ne. Ne? Ne, vôbec ne, víš co. Dneska dostáváš drinky zdarma, pretože tie znají barmani, že true. To je veľká výhoda. True. A dneska nikto anonymní nezústane. Nevím tomu gamerovi, jak sa to pořád daří, tomu absolútne nerozumím. Mm. A hej, má to svoje výhody. Nemôžeš zústať anonymní, nemôžeš. A hlavne prídeš o strašne moc spoluprací, brandu, mnohem menej peniaz by si měl. To je vlastne pravda, no. To je taký, no áno, tvoj ksicht je v podstate fakt, že branding, no. Ako reálne, keď sa, lebo aj napríklad Damage Rad, jak sa odhalil tiež proste, zrazu bol potom všade, one, so ano. Spoluprácami, ano. Takže hej, shoutout ináč. Vidíš, Damage Rad do podcastu by nebol. Všetci musí byť. Všetci musí byť. No dobre, počúvaj ma. Ty jo, to byla izba, no. No, to keď som videl, že kamo, frajerina. Tam jakoby, ja vím, že v tom pokoji, ja som si ho, tam bylo strašne moc plísni. Mně se jako tam hrozně blbě dýchalo, já jsem nemohl dýchat. Ten mikrofon skaft, no, to jako byl dobrý. Ten popfilter, čum na něho. Ano, takhle vypadá každý můj popfilter. Pořád poplývaný, absolutně zavsiflený, totálně. Pěkně. Takže, a to je pokoj, ve kterém jsem dodnes.
Fakt? Mm. Nice. Úplně na tom stejným. Tam žiju vlastně 24/7. Teď tam mám za sebou paraván a za ním mám ten pokoj, že postel a já jenom postel, počítač. Takže prostě něco jako tady v Praze. A to je cool náhoda, to cením. To cením. To je ta lednice z Black Ops Zombies. Mm-hmm. Mm-hmm. No, takže je to stejné, jako když někdo žije tady v Praze za 20 000 měsíčně prostě, no. Jeden pokoj, ale stačí ti to. Nice. No dobré, počúvaj, tak prehúpsneme aj k tomu, že ty si v podstate aj vlastne sa, okrem toho, že komentoval si videohry, tak si sa stal aj postavou vo videohre a ty si normálne proste v poldovi sedmičke. A to, k tomu si sa ako dopracoval? Ty si ako, a predpokladám, že... Šílenie? No tak daj príbeh, daj nám lore. Ne, je ten jakoby šílenej, že tam sem. No to teda. To je takový, ja som si uvedomil, že si plním detský sny, že som vlastne v Poldovi a vařil som s babicou. No. Ako ja... chápem, ty si robil vlastne hlavne... sorry, že som ťa teraz zoné, ale ty si... Bolo naposled, chápiš? Si robil let's play na Poldu, hej, nejaké si tam mal asi. A teba normálne oslovili vývojári, že hej. Ďaka tomu, že si nám urobil v podstate takú onu, tak... Napsali, môžeme nieco vymysleť k linii postavu, jo, udělali sme rozhovor a pak to vlastne během toho som jakoby už přestal být youtuber. OK. Jo, a přešel som už na to streamování a pak akurát se mi ozvali týden. Bylo blbý, že ten dubbing byl fakt jakoby týden, ani možná ne týden před vydáním. Možná to bylo jako 3-4 dny před tím, než... se to dostal do rukou těm, kteří to podpořili na startovači a tak 3-4 dny předtím, jo. A ten dubbing samotný toho byl skvělý, byl tam i Hogi tam byl taky, ten tam na konci dubuje v titulkách. Mm-hmm. A Fivko, bylo to super, super zkušenost, ale něco se, nejsem s tím vůbec spokojený, no. Nejsem s tím zpětně vůbec spokojený, bohužel, jakoby ta nestihlo se kvůli tomu, že tam byla ta tíseň časová, tak myslím, že tomu v postprodukci nebyla dána taková láska jako prostě tomu zbytku. Plus něco se tam zapomnělo nadabovat, takže jsem to musel ještě dělat doma, jde tam slyšet jako rozdíl v mikrofonech a kvalitě. Bohužel to bylo takhle strašně narychlo na poslední chvíli, ale i tak šílená zkušenost. Halus, a víš, akože, víš, co jsem si povedal, lebo mně se zdá, že my se máme na Steame, pridaný. A videl som, že ty si akurát mi vybehlo, že Flygun achievement a sám seba. A ja, že kámo, tak to je jaký ultimátny flex, že ty normálne na Steame máš svoj achievement. Je to tak. Fakt, to je mega cool. A máš ešte, mal by si nejakú hru, do ktorej by si určite chcel mať nejakú svoju podobizeň? Hru? No. Tak akoby, myslím, že sa to môže povesť jenom, no, ešte som v BitLifeu mobilní hře. A ešte som v Hobotaf Life. Áno, to si pamätám. Yes, to... Ale BitLife je obrovská mobilní hra. Náhodou, jako hraje to strašně moc lidí BitLife, jo? Když si podíváš BitLife, tak já jsem v té hře i přesto, že je obrovská, jenom protože jsem natočil video zvětšení údu a trojka, no. Nevím, co to je za název. Pojď ďalej, Roman, asi. Kámo, to není nič o té hře, iba, že ty si to no, točil. No to je mobilní, to je taková mobilní blbost, ale ještě tam jsem. A jestli bych chtěl být ještě v nějaký hře. Do DLCčka, do KCD by tě nejde. No je tam... Jakoby dalo by se říci, že tam... Já si nejsem jistý. Je tam postava Melichar a Toby, když jsme byli v LA, tak mi říkal, jakoby, že to je pojmenovaný jako po mně. Fakt? Melichar, ale nevím. Nevím, jestli náhodou to nemyslel jako ze srandy. Nebo možná tak, ti povedal iba, jako, že jsi pohně. Ale Melichar tam je. Nice. No dobré, tak kámo, ty fakt jako ty normálně iba platinuješ život s tím, co si... Ty jsi aj pornoherec, bol si normálně v pornovideu u Daisy Lee, to bylo výborné, keď chceš, Roman, můžeš to tam pustit, není to Not Safe for Work, takže to jsem si dost pískol. A jsi jeden zo siedmých vlastníků fyzické kopie League of Legends. Ona to původně není moje kopie, to je kámošova kopie, ale my jsme točili video, já jsem to chtěl od něj půjčit, protože jsem točil video moje sbírka raritních fyzických her. Jo, můžeš, to není to not safe, neboj se. A, takže to je jeho, ale už jsem mu ji nikdy nevrátil. Okay. Takže je, dalo by se říct, moje a je tam ten Ramus skin nějaký. Ano. Ale toho má, myslím, on na svém účtě, nejsem si jistý. No, ale jo, jako jo, fyzická kopie plus Sterak tam. Sterak, jako, to je největší flex za mě. Ten to Sterak je, Gage. To je největší flex za mě. No, jako není to flex, když si uvědomíš, že jsi tam fakt jako pohoňkával nad tebou, jo? Protože
Jo, že on tam fakt jako naznačuje, ono to bylo na Instagramu, takže tam nejde vidět, ale poznal by si prostě, že pohňkává. Ona vlastně pohňkávala, když nebyla doma a měla tam puštěnou jenom tu televizi sem. A tak jako, chápeš, s tým účesom, já by som tiež tom vyvalil tak jako, ne, dobré. Počuje, fakt, normálně. Tady jsem, na očku, tady jsem se výjimečně jako účesal, tak to asi bude tím, no, na ten rozhovor. Tam je taky legendární moment v tom rozhovore, kde Čajka popraje kamoške, že chce pustit Justina Biebera a ty tam máš fyzické znechutenie v tvári, to je výborné. Fakt? Chceš to vidět? Ja to tu mám ako link, daj si ten rozhovor a tam je to v top pin komentár. Flagan očko a čom? Pozeraj. Chod dole do komentu a tam to niekto pinol. Jo, když řekla Bíbra a čom? A ty vtedy... To je jaký judgment úplný. Tak se měj krásně, hrajeme Justina a měj super den. Ahoj. Je, čau. Děkuju, nashledanou. Jo, dobré. Jak? No, poor girl. No dobré, počkej, ty si trošku načal to, že si vlastně switchol z toho youtuberstva na ten Twitch. To přišlo jakože nějak přirozeně, alebo mal si to nějak dlhšie v pláně. Proto to neurobí. Já už jsem byl v bodě, když jsem to fakt nedával ten YouTube, protože ještě tam byla ta demonetizace. Jedna věc. Druhá věc je, že nemáš žádnou zpětnou vazbu, necítíš, jakoby, že ti lidi jsou reální, protože ty komentáře, když se podíváš do té komentářové sekce na jakýmkoliv starým videu, tak to ti nic nedá, jo? A jenom si tam ptají, kdy bude další epizoda pátku 13. Jo? Takže ani moc extra peněz toho už nebylo. Nic, jako a hlavně ta nálada těch her se změnila, že vyloženě, když si natočil novej Far Cry, tak už to jako přes noc nedalo 100 000 zhlédnutí. Musel si točit jenom Mr. Meat, Ice Cream, Granny a tyhle ty mobilní hry. Jo, ono se to zúžilo vlastně na nějakých, na asi 4 hry, řekněme Roblox, Minecraft, CSK, Fortnite, trošku. Fortnite a mobilní hry. A to tě prostě nebaví už, no. A ten Twitch, to bylo jako přesně to, co jsem potřeboval. A Vojta Agrailus mi jako k tomu taky dokopal. No jasné, vy jste mali takovou tu éru, co jste robili, ty pozvánky a toto všetko, to jsme si šli tu nějak vo velkom. Takže to... Takže vlastně ten tvoj preklep z toho youtuberstva na ten Twitch bereš jako nejlepší rozhodnutí. 100%, nepochybně. Aj podle toho, jak tě banujú, alebo on to... Hele, víš co, nevím, jestli jsi viděl to moje video, jak jsem přišel o 500 000. Já jsem měl to stejný na YouTube. Až si jako začneš říkat, hele, to už musí být mnou, jako jo, ty vyjebávky, které na mě byly dány. Na YouTube první vyjebávka byla, hele, já jsem nesnášel gamera tehda. Asi v roce 2013-2014 jsem absolutně nesnášel gamera. Z toho důvodu, že jsem si říkal, kdo to sleduje, jo? Tehda jsem byl ještě takový, jako, že moje videa jsou nejlepší. Jasné. A kdo mluví rychleji, je vtipnější a zajímavější. A teď jsem prostě ho poslouchal. Zdravím všechny gamerovce, hej. Co to je? Proč má mnohonásobně více zhlédnutí než já? A pořád v každém videu jsem si z něho dělal prdel, jo? Nice. A najednou jednoho dne jsem točil nedělní blbosti, pamatuju si to dodnes, Barbie dobrodružství s koňmi. A za to jsem v roce 2014 dostal strike na půl roku od YouTube, což strike tehda ještě skoro jak nikdo nedostával. Že to porušuje zásady komunity, ale nenapsali mi přesně za co. Jo? A napsal jsem to na Facebook a gamer tam napsal. Haha, karma. A říkám si, jakože masivní počet reportů možná, že by to bylo kvůli tomu, protože jsem nikdy nedostal jakoby vysvětlení, jaký komunitní zásady, pravidla to porušovalo. Barbie dobrodružství s koňmi. No a kvůli tomu jsem půl roku mohl uploadovat jenom 15-minutová videa, žádný miniatury, zpeněžení jsem do té doby neměl. I to by mi sebrali. Tehda to bylo strašně striktní, jo. Takže první vyjebávka bylo to zpeněžení, potom tohle. Jo, takže hej. No dobré, a teď už jsem na třetím Twitch banu a všechny jsou úletnou. No tak jako ty dost priťahuješ takéto... A počkej, tak ty vravíš, že si nemá dlho speňažený YouTube, ale ty si pritom fakt dávno radil ľuďom, ako aplajnúť na speňaženie svojho YouTube kanálu. A ty si nemal tak, 2012 asi. No. A ty si nemal teda vôbec speňažený videa? Teda, když jsem to točil, tak jsem to asi ještě měl, no. Ale nevydělal jsem do roku 2015. Jsem z toho neměl z těch videí ani korunu. No, občasná spolupráce. A... Prvních $50 jsem vydělal už v roce 2010. To bylo jakoby
To bylo pro mě šílený. Jak jsem točil ty Metin 2 privaty, jestli si pamatuješ, jak tam byl audio swap, tak 009 Sound System. Mm-hmm. Když to pustíš, tu písničku, tak to určitě, jo. Tak si určitě vzpomeneš. Není copyrighted? Ne, právě, že není. Ne, SWAT System. Sound System. Sound System. 009 Dreamscape, ano. Jo. A jo! Jo, na každém tutoriálu to muselo. Tak. Ten, co to složil, tu písničku, mi napsal, že když jí tam hodím přes AudioSwap, tak dostanu $50. Tak jsem jí tam hodil. Tebe napísal týpek, čo robil tento track. Ano, ano, ano. Kámo, tak to je ještě větší flex, jak ten achievement, čo má nás týme. Že když to hodím, protože to mělo asi 500 000 zhlédnutí, jedno video z toho Metina. A on prostě, což jakoby zpětně $50 je nic, jo. No tak jasná, vtedy, abych jsem se poštěl od radosti. Ale vtedy já jsem z toho byl jako úplně, ještě jsem to nechal poslat tehda na PayPal od rodičů. Mm-hmm. Jsem spal a vzbudili mě, asi v 8. Meldo, Meldo! $50 fakt to přišlo na ten PayPal. A já říkám, to není možný. Já už nikdy nepůjdu do práce, vole. Budu to dělat do konce života. Ty si nezažil vůbec mašiny a monetizaci ani tyto věci? Nemohl jsem. Požádal jsem, žádal jsem tam o jejich pomoc. Oni vždycky, jasně, pomůžem. Nemáš zpeněžení, vyřešíme. Mm-hmm. Vždycky napsali, aha, tak tvůj případ jako nevyřešíme. Aha. Tam je nějaký jako úplně... Ty jsi odepsaný totálně. Já jsem myslel, že ty jsi zažil one golden fixed CPM. To si nezažil teda, hej? Á, škoda. Ani já inač. Ale pamätám ale si... Ale Gogo určitě. Brunner právě mi vravil, že to byla golden era. Že čokoľvek si natočil, prostě cinkačka jak blázon. No. Škoda, škoda. Ale jako... Takže počkej, takže ty vlastně si teda urobil ten tutoriál na applynutie na ten partnership a nikdy si ho prostě nedal. Ty píča, tak to je halus. A možná bych to neměl ani dodnes, víš co, tam je prostě smutný, že mě to vrátili jenom kvůli tomu, že Jirka Král mi dal kontakt na Češku, která v Anglii pracuje pro Google. Jinak já bych se k tomu nikdy nedostal, oni se s tebou nebaví. Já jsem byl v roce 2013 tak zoufalej, že jsem jim třeba napsal supportu básničku. Už jsem nevěděl, mě přeplo v hlavě a já jsem jim složil básničku něco. Nemám love! Jo, v angličtině něco, nemám love, vraťte mi zpeněžení, prosím. Jo, a normálně jsem jim tam poslal básničku a stejná odpověď jako vždycky, no. Oh, kámo, tak to je najviac smutné, že jsem počul. Ale jako, vůbec si nepamáš po těch všetkých rokoch, že teraz ještě ban a naštěstí ti skončil teraz, ale... Teraz skončil, no. To se ještě dostaneme asi. Ty jsi mal se někde odčarovat k nějaké čarodějnici, do jakých hůr? První ban byl za to, že jsem hrál jsem s přítelkyní Mafii 2 a... Tam jsou ty playboye. Yeah. Tak jsem otevřel playboy a s Barčou jako s přítelkyní jsme to komentovali jako perso nadprůměrnýho vzhledu. Jo, a tak. A dostal jsem ban. 2019 to bylo asi. Dostal jsem ban za to, že jsem to komentoval. 19 však to nebylo už také, ne? Že... Víš co, já vždycky dostanu ban a třeba tomu se ještě dostanu a měsíc na to už je to v pořádku. Aha, okay. Takže dneska je to úplně normální, že komentuješ Playboy, je to součástí videohry, ale za to, že jsem to komentoval, jsem dostal ban. Výborně. Druhý ban byl minulý rok a to je hrozně vtipný. No. Jak jsem hrál San Andrásko a vzpomněl jsem si na Hot Coffee Mod. Normálně jsem a zjistil jsem, že je YouTubeový kanál, který prostě vezme, tam je oblečená Yennefer, jak kouří péro, který nejde vidět, oblečenému CJ-ovi, jo, jenom prostě ten pohyb té hlavy tam je, jinak nic erotického. A za to jsem dostal 7 dní. A jenom bych rád připomněl, že to je o 4 dny delší ban, než co dostal Novby za opravdový péro. Až obsrané. A obsrané! Kapeš, no? Co to je? A to mám rovnako v období, prostě. Jo, bylo. To je úplně v píči. Bylo. Oh. Takže masakr, no. Čo ti jebe? A teď znova? A teď znovu a nevím za co. Opakované, nenávistné urážky nějaký. Restaurant komunita se už těší, keď přijde Melichar k nám na kick. Hej no, to se těším a já jinak. Kdyby přišli ze smlouvičkou. Ty dojdeš na kick a začnu tam mať rovnaké tomská jak ale, na Twitch. Ale proč já bych měl na kick? Já jakoby, ne. Když si lidi představím je, tak nejsem žádnej potížista nebo tak. Hmm. No teraz znov by zase dal, no ne péro a zase si aj ty dostal. A není to nějak, že máte nějak prepojené, že jeden typek vám to dá naraz? Jako, reálně by stihl, no by a skoro stihl 2 bany a 1 bany. Během mého jednoho. To je no takže jo, bylo to hned potom Novbym. O
po aténském zázraku. Aténský zázrak. Bylo to krátce po tom mnou. No, tak on tři, ne, sedm. Mal tři. Dostat sedm a dostal tři nakonec. A já z 30 na 14. Ale málem mi zůstalo těch 30. Protože já jsem teda nevěděl, na co se odvolávám, tak jsem tam něco napsal, oni trapné. Tady máš formulář, test, jak se máš správně chovat. No. Musíš mít 90% odpovědí správně, jinak ti zůstává ban. Když projdeš testem, tak ti ho zkrátíme na 14 dní. Mm-hmm. Tak já prostě dělám ten test a ty odpovědi jsou jednoduché. Jo, je to, prvně tam máš napsaný ty pravidla, tak jsem to pročítal a byl bu vzdorný odpovědi, aby to dal fakt každej. Mm-hmm. Tak jsem to vyplnil, bam, červeně, špatně, zůstává ti ban. A já už říkám, to možná zkontroloval jsem ty odpovědi, kontroloval jsem to pětka a říkám si, tak co ti jebe. Říkám, to není možný, ty, já neexistuju už podle mě, jako je tohle realita. Tak jsem to refreshnul a správně to můžeš dělat jenom, a já jsem to, a vyfotil jsem si to všechno pro jistotku a tak. Tak jsem to refreshnul a mohl jsem to udělat znovu. Tak jsem si to tentokrát dal radši do češtiny a úplně stejný odpovědi jsem dal jako předtím. Říkám, prostě tam není možnost, aby ty odpovědi správný byly jinak. Jo? No a stejný odpovědi a bum. Prošel jsem. Zelené. Ale radši jsem si to prostě vyfotil, natočil ty dva testy, aby když tak jako... Jo, jim prostě nefunguje ani ten vlastní test. To tak je šílený. Extrém. To je šílený. Ale extrém. Tak už vím, jak se, co mám říkat a nemám říkat. Mm-hmm. A, no nejpravděpodobnější je, že to bylo za C-word. Jo? Mm-hmm. Což je... No, víme všetci, předpokládám. Kdo nevě, tak můžete googlit. Už máme těch wordů hodně. Hodně, no. No a dobré, což... tak ty si potom byl v podstatě nutený dva týdny být na YouTube. Na YouTube. OK, a to je tvoje nějaký feedback z oného z streamování YouTubeového je aký? Chat, předpokládám, že katastrofa oproti Twitchu. Až na tu kvalitu toho obrazu, která je spektakulární, fakt jako hrál jsem zrovna Kingdom Come Deliverance a ten rozdíl v té vegetaci tam. Jo, ten trávník robí bordel. No. Ty trávníky jsou nároční na ten bitrate a tam to bylo krásný. Kromě toho, jako hrůza. To je úplná hrůza, bylo super tam nabrat nějaký nový lidi, kteří netušil jsem, že existují, ale zjistil jsem třeba, jako, že někteří koukají na televizi a nejde jim tam Twitch apka. Takže okay. Můžou koukat třeba jenom na YouTube. Okay. Takže nějaký nový lidi vědět, že ta alternativa existuje, ale pořád jsem si říkal, co tady dělám, proč tu jsem, jo? Já mám být na Twitchi, co jsem udělal tak hroznýho. Mm-hmm. No ale, jo, i ty superchaty, že vlastně si z toho 40 nebo 30% bere. A dost, hej, v tom chatu, hej, hold up. No, pokračuj. Musíš být jak rest, jak řve podíváci, když tam v TTS-ku dropujou ty N-wordy teď. Držou! No a teda, pokračuj, jsi skončil? YouTube, no, ty superchaty jsou tak divný, že YouTube si z toho bere docela hodně. Jasné. Ale nejhorší je na tom, že vlastně se tam cítíš sám. Že tvoji homies jsou prostě tam. True, to chápem. Víš, tvoji homies jsou tam, nemůžeš společně hrát. A tehda jsme ještě s Restem právě o tom mluvili, že on byl na Kiku, tak se mnou mohl streamovat, že? Tak jsme zrovna řešili, no. Ty výhody a nevýhody těch alternativních platform. To je dost haržno, že nemůžeš se ani u kolegov objevit, keď máš ban na tom Twitchi, to je halus. Lebo například na YouTube můžeš, keby som ja dostal ban. Čo to? No, že tam jsou všichni, jsem říkal jenom. Jo, takhle. Že na YouTube, keď dostaneš ban, ten týždenný alebo dvojtýždenný, tak ty stále můžeš figurovat v jiných videách na jiných kanáloch. Fakt? Jo. Ty nedostaneš za to. Nebo například Keemstar, ne? Drama Alert. Mm. Tak on už má dávno ban na YouTube. Ten už by neměl existovat. No, ne, on má už asi dva kanály zabanované, ale Drama Alert je napísaný na někoho jiného v AdSense a on tam je jak herec. Chápeš, že to takto může? No. Dobrý. No a vlastně dostal jsem i... Ne, teď když už řeknu, že jsem dostal další ban, tak prostě lidi si řeknou, jako to už je tvoje chyba. Já už tomu taky věřím, že to je moje chyba, že přitahuju něco, ale já jsem, jakmile Twitch pobyl multistream, že můžeš zároveň i streamovat na YouTube, tak jsem streamoval simultánně Twitch i YouTube a pouštěl jsem, nevím, jestli jsi nikdy viděl moje Pingu videa, jsem vzal Pingu nějaký videa a k tomu jsem psal titulky. Jo? A, takže já jsem na Twitchi koukal na moje video na YouTube, zároveň jsem to streamoval i na YouTube. Svoje video, který mám normálně na kanále, jsem pustil a za to jsem dostal na týden zákaz streamování na YouTube. Za to, že jsem tam... Restreamoval nějaký jiný content. Že jsem jakoby se díval na Pingu. Aha.
A přitom to je ta moje parodie, to je to moje video, který mám na svém kanále. Chápeš to? Tak oni majú ako tieto veci strašne nedoriešené, že veci, ktoré kedysi boli v pohode, tak vtedy zostanú v nejakej svojej bubline, kde majú nejaké svoje pravidlo a keď to urobíš znova, tak je to proste prúser. Takisto sme to mali aj s tými strajkami, že niektoré videá úplne v pohode aj s tými fakt, že on the edge jokami, ale podobné video len z iného dátumu, tak už bolo flag, že zloba, že bye bye. Mne by se zkrátka dobře líbil ten lidský přístup, že no, opravdu pro ně nejsi jenom malý mravenec ve velkém korporátu, ale že si fakt jako ten partner, který tam je několik let, že ti první napíšou, hele, tohle není OK. Mm-hmm. Jo? Prostě přestaň, jinak přijde ban. Ne. Dostaneš ban, nevíš ani za co. No jasné, to na YouTube je to dost podobné, akože, čo se týká aj tej demonetizácie týchto vecí, že dostaneš nejakú kategóriu, však tak jak na Twitchi, že za čo cca máš ten žltý dolar, alebo ban, alebo čokoľvek, ale konkrétne nemáš shine, no. To je... Stačilo by mať nejaký support, ku ktorému sa môžeš obrátiť a je aktívny. Vieš, on ani nemusí byť vyslovene, že český, slovenský, ale proste nejaký, ako, vieš... Mieli sme komunitního partnera z Polska, ktorý byl takovým prostředníkem, ale na 90% problému nám řekl, s kým ja nemôžu nic dělat, proste se obrák na podporu a teď ešte k tomu tady tíhleti dostali vyhazov, že sú mezi nima, co... Čo layoff bol. Layoff. Ale přemýšlel jsem nad tím a zároveň si říkám, on musí existovat jeden Čech, který má neskutečnou moc, protože oni podle mě musí mít minimálně jednoho česky mluvícího člověka, který to s nima diskutuje, tyhle ty bany. Že? Musí mít, lebo tak, aby rozuměl tomu, co no, se stane. A ten jeden cápek... Tě nemá rád. To nevím, ale... rozhodně má Radov by, jo? Jo, no jo. Sakra, nevím, jaký má koutky, jo? Ale tímhle jasně dává najevo, jaký. No, každopádně... musíme zjistit, kdo to je. Ne, musí někdo takový existovat. Určitě, zavě. Určitě musí, lebo to nedává smysl. Presne, presne. Inak by si nemohol dostat za nějaký C-word alebo něco ban, keby tomu někdo nerozumel. Kdo by vysvětlil, jaká je kultura v té zemi. Že? Ja, musí tam někdo určitě být. No to je jakože velká zabava. Aha. No počkej, toto jsem se pýtal, já Statora, chcel se to pýtať vždycky, keď je nějaký content creator. Máš jednu věc, kterou by si chcel, aby si věděl, keď si začínal, kterou teraz běžně implementuješ do toho, jak ty robíš věci? Či už streamy, alebo aj videjka, alebo čokoľvek? Nečíst komentáře. Aha, okej. Okay. Jo, čím dřív se to naučíš, tím lépe. Všeobecně nečítať komentáře? Nečítat díky Shiny za 5 gifted členov, díky bro. Protože za mě nic jako konstruktivní kritika neexistuje. Prostě, fakt? Protože jaká může být konstruktivní kritika? OK, když ti napíše 100 lidí, audio je na hovno, audio je asi na hovno. No. Ale... Jinak je to pokus toho člověka, podle mě, tě akorát změnit k obrazu, k jeho obrazu. On ti akorát říká, jak on chce, aby si byl. No dobré, ale keď napríklad ti veľa ľudí napíše, že máš na koko zvuk, hej, že niečo sa posralo a ty si to nejako neriešil, až kým ten feedback neuvidíš, tak to ťa trošku ako... Ale to ti musí ako docvaknúť, väčšina vecí ti docvakne ako samotné. Ale možno by si tomu nevenoval takú pozornosť, ako keď si prečítaš ten komentár, chápeš to? Tak říkám, tyhle ty technické veci, k tomu sa akoby asi ako to jo, ale jaká další kritika tam môže byť na tvou osobu? Jako ak si... Ať nemluvíš tak sprostě, ať si hlasitější, ať se upravíš, ať se oholíš, neoholíš, tohleto. Kromě té techniky, jo, co? Ako můžeš tam mať, ako, to velmi záleží od individua, hej, že kdo ti čo napíše, lebo keď například ti někdo povie, že hej, kamot, že pacing tohto videjka možno není taky super, vieš, ale také komentáře nenájdeš tak cez deska, no. Z kolika procent, nebo když si pročítal nějaký diskuze na internetu, kde se lidi hádali nebo něco komentovali, mm-hmm. Kolikrát ti to něco reálně no, dalo? Málo. Z kolika procent? Povedal bych, že maximálně 2% jsem si povedal, že dobré. Že o, asi OK. Maximálně. A to fakt, že jsem optimista. Lebo vieš čo, někdy, a možno já jsem si to nějak vychoval v tých YouTube komentároch za ten čas, že já robím hlavně YouTube prostě teraz, čo 12 rokov. A raz za čas, keď někdo mi něco napíše, že sa mu nezdalo na videjku, tak vědí sa vyjadriť jak ľudia a ne jak opice. Vieš. A to je jakože vzácné, ale jeden z tých 100 ľudí, čo väčšinou píšu, že si kokot, ryšavý pič, sa neviem čo všetko, tak jeden napíše, že hej bratu, že tunak sa to trošku vláči, skús, ako, veš. Chápeš, čo myslím? Co tým přesně myslíš, ale akoby, na co môže, akože sa zadrháváš pri mluvie, třeba... Napríklad, nebo... alebo že veľakrát opakuješ jednu vetu, ale iba inak sformulovanú. A takéto veci, čo myslím? Veš, čo myslím? Môže byť. Takže ako nehádzal by som úplne všetkých do jedného pytla, ale máš pravdu, že z 99,9% tie komentáre sú fakt srance, no. To je akože true. Bohužiaľ. Takže to je jedna z vecí, že ten feedback by si neriešil? Akože nejaký tento komentový? Asi byť sebevedomejší a... Mm-hmm.
Čoho? Opýtaj sa ho, či povie Huby Huby príbeh? Neviem, co to je vôbec. Huby Huby príbeh. Čo je Hudy Hudy? Je Hudy Hudy. Hudy Hudy! A to neviem, čo vôbec. Vôbec neviem. Je v pořádku ten človek. Čo je Hudy Hudy príbeh? Jeden je v pořádku. Nech menej nadáva na Slováku a nebude mať... Nikdy som nenadával na Slováku. Ja nechápu, kde, odkud to Slováci berú. Oni si vymýšlí, chápeš? Oni si podle mě přejou, aby všichni nadávali na Slováky, aby si měli na co stěžovat, kurva. Streamu, jako jeden z malas... Znervozněl. Ale to je prostě jako, když o tobě někdo řekne, že... proč biješ svoji holku? No. A to není žádná správná penso. Chápeš? A oni využívají SK kartu, že jsou Slováci, oni to používají kartu. Jo? SK karta, tomu říkám. Oni to využívají, na to nemůžeš prostě nic říct. Už dneska, víš? SK karta. SK kartu vytahujou. Kde jsou ty časy, kdy jsi hrál s Vojtěchem Dumrem a Bauchyčem pátek 13. Kámo, ty si bol zas nadčasový, tvoje najsledovanejšie video na YouTube, jak hraš Subway Surfers. 10 rokov, alebo koľko, 12 ano. rokov dozadu. Áno. To ešte neexistoval spôsob, jak natáčať přímo z mobilu a musel si to dělat. Ani emulátory nebyly, ale Subway Surfers se dalo stáhnout. Někdo udělal počítačovou verzi a díky tomu jsem to natočil. A myslím, milion views prostě. Milion, jediný milion zatím, no. Subway Surfers. To akorát iba potvrdzuje, čo si všetko povedal o YouTube, že jak funguje, takže... Na Slováky nenadávam. Tak ako jeden z mála si myslím, Hajzet tam má ten svůj SK, vysmievačnej emote a tak. Mm-hmm. Všechno tohle. Jo, ako tak na Twitchi všeobecne, na CZSK Twitchi, keď je český streamer, tak väčšinou v jeho čate koluje dobrý mým, že Slováci sú lopatí. Chtějí být uražení, víš, oni chtějí být uražení. Ty se bavíš o cokoliv, o čemkoliv, jo, nebo... Přečteš něčí přezdívku Martineska a už ti někdo napíše, co máš proti Slovákům? Jaký problém se Slováky? Rád si to poslechnu. Problém se Slovákem? Jaký jako? Aj bože. Takže počkej, tak mám hovorit česky, aby si nebyl nervózny, alebo jak to mám chápat? Co? No mám, či já mám hovorit česky, aby si byl méně nervózny. Když nevytáhneš SK kartu, tak... Dobre, počkaj mám. Pýtal som sa to aj dvojsekundového Maťa, pýtal som sa to aj starého, mám pocit. A čo je podľa teba dobrý stream? Kedy si ty povieš, že si mal za sebou dobrý stream, keď sa niečo konkrétne stalo, alebo... Když dobrý stream je, samozrejme, když príde hodne donatů, to je samozrejmosť. Cinkačka. Když príde cinkačka, tak ano. Je jedno, jaký to bol stream, proste odcházíš spokojenej. Keď ti pošle Slovak peniaze, tak čo? Tak mě vlastně dal by. Tak si se mnou může dělat, tak, co chce. Taká prodejná děvka, Melichar, ty kokot. No. Protože to není už jenom Slovák, je to Slovák, co mi poslal peníze už vlastně, jo, přes to vlak nejde prostě. Jestli mám být zítra ráno v 7 u něj a udělat mu vajca na snídaní, tak prostě musím, vole, jinak nadávám na Slováky vlastně. Nevážím Slováku vlastně. Jo, true. Každopádně... No, čo je podle teba dobrý stream? Dobrý stream, když je tam dobrá komunikace mezi tebou a chatem. Tak víš, Ondra, že keď máš väčšie top dono jak Vojta, nice. Ano, samozřejmě. No, tak. Když tam je dobrá komunikace s těmi diváky, víš, za mě většina streamerů vůbec do toho nedává žádnou přidanou hodnotu a vlastně já vždycky říkám, OK, jaký je rozdíl mezi tím, proč by člověk se chtěl dívat na tebe, jak hraješ nějakou hru, než aby si ji zahrál sám, jo? Přidaná hodnota. Jo, takže nezavřít hubu nikdy, to je, jo. I přesto, že mi říkají, že jsem ukecaný, tak si myslím, že to k tomu prostě patří, jo. Ty máš hlavně strašně ikonický hlas, že fakt jako strašně dobře se počuvaš. Já si zapnem raz za čas tvoj stream alebo videjka. Napríklad tie videjka... Aj, pochvala od Slováka, co po mne chceš zítra? No. Aj, aby si mi dal ty peniaze. Ne, ale vážne, reálne. To nevzdávam. Reálne, vážne. Napríklad tie také, čo si mal také tie videjka a la Pinguin, oni, Charlie. Co? Charlie, Pinguins. Vieš, Pinguins, no. Tak tie videjka, čo si robil, aj keď Novby, hento sa stalo, toto, ja som pískal jak blázon, to bolo tak dobré. Otevřu stream a hneď sa řeší top dono, no iste. Čau, Herdin. Ešte chvíľku tu budeš a dropnem N-ko. Dúfam, že si live. Som počul, že máš skúsenosti. No ale ne, hovorím, že napríklad v tvojom prípade, že chápeš, ako mať úspešný stream, samozrejme vyžaduje aj skill, ale ty máš k tomu ešte aj výborné predispozície. Musíš sa znať svojitou, to ti taký hodne pomôže. To som počul, že ešte keď máš kúty, čiže to ešte by si trošku mohol... No, môžu na tom myške zapracovať to už.
Takže ano, jako a... tak pokračujte. A moje ví asi, že vypadám jak žena, ještě tak to je taky asi výhoda. A dobré, no tak tam jsem nečekal, že to přijde. No, takže dobrá komunikace, jo, že opravdu to jde tam zpátky, ty řekneš něco, že se doplňuješ s tím chatem, víš? Mm-hmm. Se doplňuješ a vlastně nemusíš být ani vtipný, protože ten chat je sám o sobě vtipný a ty už to s nima jenom nějak hraješ. Takže no, víš, že když cítím, že je tam to propojení a že fakt nám zájem, že jsme se pobavili. Uh-huh. No dobré, tak k tomu se viaže další otázka, kdo je podle teba, ne že kdo, ale že čo robí podle teba dobrého streamera? Aké nějaké attributes? Tak jako můžeme si podívat na nejlepší exemplář a to je prostě ten Vojta, jo, který je jeho kvalitami, on se prostě narodil pro to, aby byl streamer, jo. Uh-huh. Vyloženě. On je o několik level výš než všichni ostatní. V retorice, ve slovní zásobě, v pohotovosti humoru, situační humor, komunikace s chatem, biznisové hledisko. Jo? Tohle všechno, kombinace těchto věcí. Čiže to je podle těba jako, že tak by měl být dobrý streamer, tak jako to robí Vojta. Přesně. Okay. Ano. A máš ty nějakých svojich oblíbených streamerů, čo rád pozdraváš? Poslední dobou asi jenom Asmongold. Okay. Asi Asmongold, protože mi přijde fakt jako neskutečně rozumnej. Mm-hmm. A je to málo kdo, kdo se dá nebo u koho se koukám i na názorové videa, jo? Že opravdu si vždycky řeknu, že souhlasím, nebo jako taky umím mluvit pohotově, nezadrhává se, má neskutečný znalosti, to je taky další věc, že jakoby nejsi úplnej pitomec, mm-hmm. jo? Že mm-hmm. se zajímáš o tu popkulturu, no, že nejseš zkrátka dobře. Něco víš, no, prostě, něco si pobral. Působí, že není prostě nějaký vypadlán. A to poznáš na člověku z toho, jak mluví, jestli je to jako nějaký primitiv, anebo jestli... On hlavně ty jeho názory má také racionálně, aspoň za mě, tím, že v podstatě vieš ním nějak sucitiť, že my jsme těž taky nerdkovia, čo prostě celý život pri kompesu, jak on v podstatě. Ano. A ta jeho racionalita se dost jakože tak dobře spája s tím, že je ten nerd. Uh-huh. A tým pádom sa veľakrát s tým stotožníš, čo on povie, akože z toho uhla pohľadu, podľa mňa, akože. Je to možné, no. Streamoval by si, keby není chat? To je dobrá otázka. Vôbec ne. No tak ja som to dělal, dal by se říci, 8 let na YouTube. V podstate, áno. No, není to tak dlouhý, ale ne, ja potrebujú ten chat, aby mě to bavilo. A proto se snažím, jo, že si dělají ze mě srandu, že se třeba, že hraju hru a nevnímám ji, ale prostě pro mě to je ta vedlejší kolej. Ta hra, pro mě to je pouze jenom nějaký pozadí mm-hmm. během k tomu mého pokecu s chatem. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Jenom jakoby pozadí. Hmm. A proto nerád streamuju hry, kde jsou dlouhé cutscény, kde se toho dlouhé... Ty filmové věci, dalo by se no, jasné, říct. No příběhovky. No to já mám s tím dost jako... Hry, u kterých nemusíš přemýšlet. Takže simulátorový sračky, nějaký pumpář, jak tam se... Lidlácké sračky. Jo, děláš tam sračky v té hře, zábavné sračky a ještě... dokážeš úplně v pohodě komunikovat s tím chatem. Já proto jsem se rozhodl, že keď jsou AAA hry, které chcem vyskúšať aspoň na tom streame, tak tomu venuje maximálně jeden stream na ten early, že nech si to nějako oné, ale že dohrám si to sám, lebo příběhové nezvládám streamovat. Vůbec nevím, pri tom se soustředit. Mě to nebaví ani vůbec ty příběhovky moc streamovat. No ale dobré, okrem toho, že si teda content creator a bývalý youtuber, terajší streamer, tak v prvom rade si jako hráč, hej? Ani ne. Teraz už ne? Ne. Bol já si jsem nikdy nebyl moc velký gamer. Ne? Mm-mm. Tak samozřejmě, když jsem byl malej, tak já jsem ulítával spíše na MMORPGčka, no, ale příběhové hry reálně mě nikdy nebavily a zas tak moc velký tak gamer. Tak ale gamer neznamená, že hráš iba příběhovky. Gamer... Nejsem moc gamer. Fakt? Mm-mm. Ale mě to přišlo z těch videí, co si mal, co si ukazoval. Ale tak do roku asi 2015 bych řekl, že jsem fakt jako gamer byl. No. Ale jako, když se tím živíš, tak dívej se, když jsi účetní prostě, tak nechceš přijít domů a zas počítat něco, jo. Tak já například hrávám offstream jako dost. A tak ty nejsi herní kanál, ani ty nehraješ každý den 6 hodin na streamu, že? Tak každý zas ne, ale jako streamujem občas, no. A zase, takže ty nehráš vůbec offstream, jakože už. Jenom když je nějaký dobrý MMORPGčko. Naposledy to bylo Lost Ark. Tak to jsem, protože to jsem chtěl hrát, ale nebylo to populární na streamu, nikoho to nebavilo, tak jsem to hrál i
A FIFU, já bohužel FIFU ještě. Ježiš, ty jsi tento gamer, aha. Bohužel, nic... ale dobré, zase jako neříkej, že tady jenom Candy Crush na mobilu jedu. To no, jako reálně to tak zní, Plants vs. Zombies 2, to zase ne, ale... Hmm. Takže bereš ty hry fakt jako kulisu prostě k tomu streamu, v podstatě. Ano. OK, přesně. Tak to je fair, jako to nemyslím si, a že něco si, zlé. A myslím si, že to bude směřovat takhle, že už samotná hra nikoho na sledování... No dobré, tak nebude ty... zajímat. Dobre, tak ty na teraz počúvaj, ty teda hovoríš o sebe, že nejsi gamer a chodil si do LA na E3 a neviem čo všetko možné a tvrdíš teraz tu ty, že nejsi gamer? Víš, koľko ľudí si teraz nasral, čo by chceli ten život? Ja som byl na E3, pretože som chtěl letieť zadarmo do LA. Chápeš? To je prostě ale píči. E3 byla jako splněný sen. No. To bylo, a byly tam dobrý zážitky, ja som byl... Final Fantasy, jaký byl ten remaster, tak tam ho oznamovali a mohl si vyzkoušet krátký demo a na to se musíš zaregistrovat předtím, jo? Než tam letíš. Tak máš nějaký timeslot a ty jdeš do takový malý budky, tam ti dají prezentaci a bylo nás tam třeba z 10. A tam byli dva známí NBA hráči. Mm-hmm. Jo, takže tyhle ty zážitky. A pak na letišti jsem potkal Tonyho Hawka ještě. Čo? Tonyho Hawka na letišti. A to bylo, když jsem byl poprvé v LA, to jsem tam byl kvůli EA. No. To vím, šílená, to bol, šílená storka. To bol Battlefield, či čo to bolo? Ne, Battlefield 1, šílená Battlefield storka. One, no poď. Takže oni napsali... Battlefield 1 to bolo nejlepší období v mém životě. Okay. Že EA se tak krásně o mě staralo, že prvně si mě pozvali na Gamescom, kde byla prezentace, kde 64 prostě youtuberů po celém světě tam live poprvé si zahraje. A tam byli CNNers, tam byl se mnou v backstage. Plno youtuberů, který jsem prostě sledoval jako malej. Mm-hmm. A teď jsem tam seděl a říkám si, já jsem to dokázal prostě, já jsem tady. Mm-hmm. Mezi těma, který jsem sledoval v roce 2009-10, byl neuvěřitelný, jo, s nima sedět v backstage. No a potom... A potom mi teda napsali, že ať letím do LA, že jeden den... zahrajem. Že bylo těsně před vydáním, takže si tam natočím záběry a pak přijedu domů, sestříhám to, udělám o tom video. Day one a prostě jo. Všetko skvěle. Video třeba z mého 20-30 tisíc zhlédnutí a oni za mě utratili tak 50 tisíc korun nejméně. Jo. No ale, co je na tom vtipné, je, že to bylo zrovna one, v období... One. Bylo to zrovna v období, kdy vycházela Mafie 3. Takže já jsem letěl do LA asi 17 hodin, vyspal jsem se. Další den byla ta akce, kde jsem celý den hrál Battlefield 1. A ne, že bych tam zůstal. Dámy a pán. Joj, sorry. Další den jsem letěl domů, protože jsem musel natočit Mafii 3. Vycházela Mafie 3 a já jsem byl v LA snad jakoby kratší dobu, než v letadle, jo. Já jsem fakt v letadle byl, řekněme, 40 hodin a tam jenom 35 nebo tak, jo. A všechno kvůli tomu, že vycházela Mafie 3, tak jsem přiletěl domů, běžím k tomu kompu, instaluju Mafii 3, přesně v ten den to vycházelo. No a všichni víme, jak na tom byla Mafie 3 při vydání. Kámo, tak ty jsi musel být nasraný. Ani jsem to nespustil. A když už jsem to spustil po hodině, tak, nevím, Lincoln Clay, no, nebudu to říkat. Nebudu to říkat. Kámo, ta hra je totálně fakt rozjebaná hra. Prostě ona vyšla ještě s lokom na 30 FPS. Jo. Na PC. A nedalo se to točit, takže já jsem odletěl úplně zbytečně vlastně, jo. Ne, že bych tam zůstal ještě 2-3 dny navíc, ne. Kámo, a ty jsi si povedal, že vtedy chceš odletět? No ale díky tomu, že jsem letěl dřív, jsem potkal na tom letišti Tonyho Hawka. Tak za worth it, jako trošku. A dali jste fotku aspoň? Já jsem udělal tu věc, kterou nemám. Na tajňáša jsi si odfotil. Tajňáka, víš. Ty máš furt tu fotku? Nemám, ale víš, nejhorší je, jakoby, když se ti stane vždycky takhle, víš. Jo, a no, ty pič. No, jasné, jo, no jasné. Stane se párkrát, no, ale na tajňáka a potom, to bylo poprvé, když jsem jako potkal celebritu, kde jako za ním běželi lidi, ty vole, to je Tony Hawk. A pak jsme měli gate vedle sebe a jsem ho pozoroval, prostě jsem ho sledoval třeba tak jako... Tam ten Melichar s tím účesem, veš, tak tam záclona... Ano, a neměl jsem vůbec... V tričku. A já jsem tu fotku ještě, já jsem úplně nadšený, já jsem tu fotku dal na facebookovou fanpage, teda ještě když frčeli facebookový fanpage a takový hít jsem dostal, jo. Že si ho natajňáš. Sám říkáš, že to nemáš rád a tady to děláš. A je to Tony Hawk, kamo. To je Tony Hawk. Je to prostě Tony Hawk, kamo. No nevím, čo by som robil, keď vidím Tony Hawka naživo. Ty píčo. Frajerina. No dobré, ale tak počkaj, takže ty si
urobil potom ten Battlefield 1 gameplay, který ano, teda... Ano, to byl šílený ten Gamescom. Jo, jo. Toto je a já jsem vedle, ale... když se podíváš ke konci, tak tam je na tom oficiálním Battlefield... Ne, to je jedno. Na tom oficiálním Battlefield 1 streamu, tak já jsem tam stál vedle The Relaxing Enda, jestli znáte, ten unboxingový channel. Takový. Jo, ten, čo má iba... Tak to jo, to je ono, dívej se, vedle mě je The Relaxing End. Kámo. A viděl jsem ho bez masky. No dobré, tak počkej, tak těba teda zobrali na všetky tyto akce, dokonce tě... Počkej, ještě, já víš, kdo tam byl? Backstage Sniper Wolf. Nie. Áno, áno, ze Sniper Wolf asi som tam byl. Teda, že pozdravujem. Sniper Wolf, to je čajka, čo sa prefejkovala snáď všade. Za mňa. No ale počkaj, takže teba zobralo EA na Gamescom do Nemecka. Krásne, zobrali ťa, do LA si zahrať proste Battlefield 1 a mať footage. Zobrali ťa nazad samozrejme domov a zaplatili ti ešte za také promo? Alebo si mal na Gamescom, že som tam byl, mi zaplatili šílenou pálku. Tehda. Nebudu říkat kolik, ale tehda to byla jako pro mě fakt neskutečná pálka. No jasný. Všechno platili, takže všechno platili. Pozor si najbližšie ten mic, chodíš daleko. No, kudně si ho ber, kam potřebuješ. Ano. Jo, starali se o mě krásně. No, tehda. A kdy to skončilo, na základě čeho? Či nevíš, nemáš info? Myslím, oni, že to 20K! Myslím, že to skončilo v moment, kdy si všimli, že zároveň jsem tehda měl G2A spolupráci. A byli hodně, a byli nasraní, že jim to, myslím, bylo zatajováno nebo něco. Aha. Ale nejsem si jistý. To bylo jako, já nejsem pyšný na to G2A, mm-hmm. Ale jak řík, ale vzal jsem to, myslím, že jsem to vzal v době, kdy fakt jsem z toho neměl skoro nic a abych mohl pokračovat na tom YouTube, tak jsem ty peníze mm-hmm. potřeboval mm-hmm. z toho. Mm-hmm. Ďáblovy peníze, no. Mm. Tak to já jsem byl Hellcase, že já to chápu. Ale oblíbená storka, kterou vyprávím po tisícáté a mý diváci to budou milovat, že to opět zmiňuju, no. Ale G2A party. Byl jsem na G2A party. Počkej, to není to, kde tam boli, že všetci influenceri, čo existovali vtedy, gamingovi? A bylo to v zimě v Řešově v Polsku. Aha. První noc, teda jsem byl na hotelu krásném, jsme popili s lidma z G2A a tak, a teď vožerali jsme byli a jeden říká, asi v 10 večer, pojďte, já vám někoho ukážu. A zaklepali jsme na hotelový pokoj, ale to je před Forsen. Nice, nice, nice. Jediný cápek, který prostě se ani neukázal na chvíli dole, kde jsme měli společnou večeři a to popili. Jediný byl prostě zalezlý v tom pokoji. Byl jsem tam já, Backstrix, Forsen a ještě ten cápek z G2A. A my prostě ležíme vožralí na Forsenovi posteli. Jo, já a ten G2A cápek a Backstrix se tam bavil s Forsenem. Jo. A my vožralí, vole, tam na té Forsenově posteli, mu říkám vožralí, co kdybyste mi začali platit více, on, až budeš mít lepší čísla, jo? A Backstrix tam měl mezi tím absolutní nerd talk s Forsenem. No a další, oni mají v Řešově tu G2A arénu, což je, představ si, jako dvakrát větší O2 arena skoro. Okay. A jenom jejich. Ta party prostě tam byla, fontána vodky, čokolády, rumu, vše, no mé, dvoupatrová O2 arena, představ si. To kolo. A všude něco bylo. Dýmkárna. A čo tam, bar. Ako to je iba čisto na party zrobené, alebo to je nějaký, jakože... Asi jenom, mají tolik peněz, prostě, že tak to mají... Tak úlet. Nevím přesně, k čemu to ještě slouží. Je to první věc, kterou vidíš, když vylezeš z řešovského letiště. Uh-huh. A je to šílený, jak je to obrovský a fakt. To prostě byla party. Prostě zároveň to bylo prostě, kdybys byl v obchoďáku. A tam něco bylo, a tam něco bylo. To bylo neuvěřitelný. Z ďablových jako peniazí se asi dá urobiť. Šílený také zážitek. Šílený zážitek. Já jsem mal těž takto jako ďablovou spolupráci, to byl právě ten Hellcase. No. To fakt bylo jak z Wall Street party. No, a vtedy se jako nedalo nějak extra jinak hustlit peniaze, jakože aby nedalo. Si věděl žít z toho. No, já si to tiež pamätám, no. Já si pamätám aj typka, to ešte na Skype fičali títo, že čo ti robili to, že ti dávajú promo a dohaduješ s ním, že či ideš otvárať kejsky a toto. Mm-hmm. Bol to typek, bol to tuším nejaký Poliak tiež a on mal proste takú profilovku, jak taký typický proste, vieš, vyholený a taký, vieš, kožená bunda a proste taký mačo a nepríjemný strašne, vieš, aj písal nepríjemne. A zrazu týpek robil so mnou 3 mesiace, 4 mesiace Hellcase a zrazu týpek fotka s palmami, vieš, tam úplne ten kokos v ruke na tej fotke a ja že kámo, tam sa musia točiť strašné love, to čo je? No, no. Takže oni, ako verím, že tieto také shady veci majú nejaké, no, ako no. To, nejaké love. Kámo. Ty si nikdy nerobil CSK-e bedne, kámo?
chvilku Hellcase. Jo? Ale víš co? Já jsem nikomu nevyhlo vtedy, no. Já jsem byl ale unlucky, protože já jsem jakoby to vzal na hrozně krátkou dobu, protože zrovna když jsem začal, asi jako 5 let po všech, tak zrovna začaly chodit ty dopisy od vlády, jakoby tohle se nám nelíbí, víš? Takže jsem okamžitě jako přestal, jo, Artix za všechny skytal kulku tady v tomhle tom, protože tam údajně byl nějaký snitch, který byl první a jako, víš, možná jako zmenšíme trest, když nám tady řeknete další jména nebo tak. Aha. A oni normálně, to říkal Artix, oni ti na CDčku, i Rest to říkal, oni ti na CDčku, třeba na 10 CDčkách, Důkazní materiál. Všech těch streamů. Oni stáhli ty streamy a dali na CDčka a pošlou ti to jako duže. To nemal Rest Hento, že koukal XQC jeho stream, jak točí a mysleli si, že on promuje kasino? Taky mu přišlo CDčko, Restu říkal. Prostě na CDčku. No, na Slovensku je to... Úrad sranduje, to je ono. Ale nepušťaj to, ne? Ale jako... Je to, alebo, úrad sranduje. Alebo nehaj na pozadí s oným, bez zvuku. A... tak. No, na Slovensku je to... Je to random. Hrozně přísný tam, kde tam vyložení jako ta vláda už myslím si, že píše tomu Twitchi. Víš, jako zabanujte ho, protože porušuje tady naše zákony. A tam, čo som ja navnímal ako z toho, čo Rez o tom hovoril, že ani tá pobočka alebo ten úrad, čo to, je, čo to má ako regulovať, tak nemá šajnu, o čo sa jedná. Však jemu došiel fakt screen akože z toho, že on spie. Ale jo, to je to. To je to celé. Ešte s fixkou, vieš, napísané, že čo tam je. Kámo, to normálne, keď sa DVDčka napalované kupovali dávno. To je extrém. To je úlet. Archivovaný obsah, blablabla. Tak ty kokotičet, dívaj, ako, počet. Napadlo by vás niekedy, že v 2024. úrad, ktorý vy žalujete a potrebujete od nich veci a blablabla, mi pošlú toto? CDčko, ty kokot? Vyjebané CDčko s nimi na tom čtvrtom? No. Kde to máš vôbec prehrať? Kde to máš prehrať vôbec? Ale to je pravda, ja tiež nemám, kde by sme to teraz... Musíš si kúpiť externí CD, Romku, no nebo v aute si to poslechneš. Audio záznam jenom. Kurva, cinkačka. Kámo. To je fakt v piči. Tebe nič také nedošlo, hej, zatiaľ. Tomáš, díky za tých 5 gifted členov, ďakujem. Ježišmarja, tebe teda nedošlo nič? Ne, ja som to bral jenom krátce. Okay. Z toho nebyli ani dobrý peníze, nestalo to za to. Tam... Ako, tak ako? Akože... Jo, abych akoby prešiel tú morálku, tak by to musela byť fakt akoby veľký balík. Chápem. No a tak je EA taká jediná značka, čo sa ti nejako venovala z tých gaming, akože... EA? No. A pak čas od času nějaký spolupráce. Ještě když byla beta Fortniteu, tak všichni jsme dostávali peníze, abychom propagovali Fortnite, ještě když to byla beta. Ale iba Survival, keď to bylo ještě, ne? Prvně Survival. Ne, já jsem natočil, myslím... Či už Battle Royale? Už. No, prvně jsem dostal placenou spolupráci na Survive. Iba ten... Tu noc, tu zombie. Jak se to volalo? Save the World? Save the World. Áno. A potom i na Fortnite. A různě chodili hry, ale že bych měl dlouhodobou spolupráci s někým. To vůbec EA asi jsou jediní. A dneska ti nechodí takto firmy, že postreamuj nám? Ale jo, pořád něco chodí. Jako, ať už hry nebo firmy. Jo, ale nic dlouhodobýho. Nic dlouhodobýho. Ale to zařizuje Metla. To je... Okay. No dobré. Co on tam tají před námi. Nechává si on je úplný kingpin. Veď? To je šílený kápo, kamaráde. Tak ty balón. Puppet master. Bych chtěl ten kýs kurvý život okamžitě. No, to je kokot. Počkej, tak hovoríš teda, že offstream teda nehráváš hry moc, iba keď nějaká, jakože se prihodí. No, i když jdu třeba do hospody a někdo mě potká, čus, Fligunos, tak jediné, o čem chtějí mluvit vždycky, jsou hry. Mm-hmm. A pro mě to je nejméně zajímavé téma na pokec. Prostě dneska a tak čo už ty robíš jako offstream? Přemýšlím, celý den makám, celý den přemýšlím, co budu říkat, jaký bude stream. Dělám píču. Ne. Nice. Co dělám? Jako přes den tě zajímá, co dělám? No jasně, že mimo stream, čo robíš, jakože? Tak jako celý den, jak vypadá. Daj mi jeden, flagan den jeden. Vstanu, dám ten si kartel, přes noc, v lednici mi leží chia semínka v kokosovém mléku, tak si dám chia semínka, kokosové mléko. Ty teraz působíš jak zaporak z Watch Dogs. Takový ten nerd...
Ten hacker, jo, nějaký. Ne, však to v dvojke bol taký, čo mal aj presne takto účesť, jak ty. To byl Dušan Němec. Ten. Dušan Němec se jmenoval. Tak to si ty. No, no, no prostě. Čia semienka. Cíjám srandu, dobrý. snídaně, procházka, cvičení, okay. Koukání na filmy, čtení knih. Čítaš knižky? Minulý rok jsem hodně četl knížky, když jsem byl ještě závislý na nikotinu. Mhm. Letos jsem přestal, ale to jsem tak krásně se soustředilo na ty knížky, víš, tehna na to. Ale letos jsem nepřečetl ještě ani jednu. A tak to si, ty si nefajčil, ty si ty one, ne? Žuváky. Nebudeme říkat značku, nebudeme dělat promo zbytečně, ale ty žuváčky, no. Uh-huh. Žuváčky jsem měl hodně. No, takže prostě normálně čtení, dívání se na filmy, sebezdokonalování, sebezlepšování, cvičení, tohle tamto. Čiže nemáš nejaké konkrétne hobby, že by si niečo... Ja neviem, že záhradku si kopeš. Neviem, čokoľvek. Rád bych byl za nejaký hobby, ale ešte som ho neobjel. OK, ja som myslel, že nás nejako prekvapíš, vieš, ale OK. Tak počkaj, tak keď si teraz filmový, tak čo je taký, že podľa teba, že must see? Momentálne Poor Things. Poor Things? Poor Things a The Holdovers. A to sú čo? O čom? Čo to je zač? To sú dva filmy, ktoré byli nominovaní na Oscara a za mňa ako... Dva nejlepší filmy minulého roku, nepochybně. A Poor Things je o čem? Poor Things i Holdovers jsou teď v kinech. Okay. Teď to je v kině. A ok, ok, ok. Poor Things se nedá to moc. Asi ne, no, asi ne. Protože mám uvnitř tu bundu, protože mám strašnou kocovinu a když mám kocovinu, tak mám, je mi strašná zima. Čo, zdravím pánové, už zazněla historka s Melicharovou extrémní jízdou v kolečkách. Ta se extrémní, neodrazí. Zdravím, už zazněl historka. Jej, to je... Boj, mám se bát? Skáčeme tady, OK, no, poprvé, když jsem jel k Peťanovi, víš, jak už mi bylo 18, už mi bylo 18 a za... Já tam idem teraz piatok, čiže, no, počúvam ťa. Už bylo mi 18 a začala má alkoholická cesta, eskapáda, že, takže jsem, nebyl ještě tak zkušený v pití, jenom trošku, ale nečekal jsem, jakoby, co mě čeká, no, tak jsem jel za Peťanem. A přišli jsme k němu domů a už tam jelo, jako vodka musí být, jo, vodka s džusem, já jsem vodku snad skoro předtím ani nikdy nepil, jo, mi to vždycky přišlo odporný. Jako jo, to pijou, jestli piješ vodku a řekneš, jak ji chutná, tak je s tebou něco v nepořádku, jo, prostě to piješ, aby se rychle, efektivně prostě namrdal předtím, než jdeš do klubíku, kde stojí drink 3 kila, že? Takže tak, takže vodka mi nic neříkalo. No, takže jsme točili video, který dneska klidně ještě najdete, když si dáte Peťan, Flygun, Amnézie, tak jsme točili nějakou custom story, protože tehda to frčela, no, frčelo to. Ježíš, to byly zlaté časy YouTube. To, dej tam Amnézie. No, takže tam už to začalo, fakt jako půlka flašky a pak. Kamarádi, jdeme ještě ke známým. Pařba u někoho v garáži. No a každý, prostě, protože to je Morava, tak každý tam přinesl svůj demižonek domácí a říkají, a musíš ochutnat od každého, víš, a ne, že nemůžeš to ujebat na Moravě, že si jenom cucneš. Ne, musí jít vidět bublinka, říkají, musí jít vidět bublinka. Tak prostě, nevím, no, tak pamatuju si asi hodinu z té garáže a potom jsem se probudil u jeho kámoše doma. S rozjebanou ponožkou, pochcaný, poblitý. No a vyprávěli mi, že jsem prostě sebou seknul. Z ničeho nic, že jsem se na zem. A nemohli mě probudit nic, jo? A oni jako už máme volat sanitku, je v pohodě, ten nebude v pohodě. A Peťan zkušenej prostě mával rukou, ten už to pozná. Ráno ho bude bolet palice, ale bude v pohodě. No ale museli mi nějak odvést k tomu kámošovi, takže oni vzali normální kolečka, trakař, naložili mě do něj a říkali, to pičo, to bylo hrozný, to by si zamotávali vlasy v tom kolečku. My jsme ti vytrhali tak půlku hlavy prostě, jo? Během té cesty, jo? A do toho si ještě kurva zvracel. Zamotaný vlasy v kolečku, pozvracený ještě. No a já jsem se ráno probudil, že? Neměl jsem náhradní věci nic. Takhle jsem musel jet prostě vlakem domů. Vytrhané vlasy, rozbitý bylo, chudák, čerstvo 18-ročný. To byl masakr, no. Ach jaj. To si fakt začal takto až od 18 poctivo si začal tvoju alkoholovou eskapádu. To je příklad pre dnešnú mládež. Víš co, já už jsem
schizo, já už nevím, jestli jako se může vůbec jako vyprávět storky, kde si pil, když ještě ani nebylo 18. Já už si dávám bacha po tom banu, ale už radši tohle to neříkám ani. Chápu. Ale jsme na YouTube, takže samozřejmě. No počkej, ty jsi mal... Ano. Ty si ešte sa vrátim k tomu očku. Ty si tam hovoril nejakú, o tvojej nejakej ambícii byť scenárista. No, áno. A čo, nejak s týmto pracuješ ešte? Ne, to je vec, o ktorej ja mluvím už akoby 10 let, ale pořád som nic neudelal, víš? A to je vec, o ktorej jenom ja rád mluvím. Čo bude skôr? GTA 6 alebo Melikar? Abych snil zajímavie. Ne, pořád mám nejaký příběhy v hlavie. Uh-huh. Příběhy v hlavie, ktorý sa mi tam utváří a byl bych rád, kdyby z něčeho někdy byl film, ale. Já se dokážu soustředit jenom na jednu věc pořádně, takže nedokázal bych nic psát během toho, co streamuju. Uh-huh. Víš, vůbec, jakože bych psal a stream, víš, a když dělám jednu věc, tak já mám v hlavě jenom to, uh-huh. abych neuměl přepínat mezi těma dvěma věcma. Škoda. Víš, ale hej, to je takovej sen, o kterým jenom mluvím. Já žiju z těch pozitivních afirmací, co mi lidi dávají. Víš, vždycky řekneš nějaký ambice a oni ti řeknou, to je super, to by si měl udělat. A to by stačí, já už budu žít do konce života jenom z toho. Takže, jedného dňa ten flag a jo, ten film vydá. Takže to je ponaučení, jestli vám někdo bude vyprávět jako sny, nebo co by chtěli udělat, tak je pošlete do píče a řekněte mu jako vůbec za mnou nechoď, prosím tě, dokud jako si aspoň nezačal, jo. Mm-hmm. Lepší je vždycky aspoň trošku začít, mm-hmm. než o tom někomu řekneš. A máš něco někde v šuflíku, nemáš? Jo. Nechceš to prečítat, že na streamy lidem? To by mohlo být dost cool. Že dáš tam opět dramatickou hudbu, ty s tím hlasem, no ne, víš? Víš co, nikdo. Vůbec? Doutníček. Nikdo by to ukradl a natočil by to dřív než já, potom ještě. Tak on je. Dáš se na to copyright nějaký dobrý. A víš co, ty máš tu výhodu, jak máš tu fanbase, tak keby ti ten, kdo ukradl, instantně to ľudia debanknou. Takže já si myslím, že pohledně by si mal dať také čítanie. Ty se dobře počúvaš prostě. Děkuju. Víš, jak to povedal? Děkuju. Keď jsme uzavreli deal milionový, to povedal. Fakt, urob to. Reálně vážně. Neurobíš to? Ne. Presvedčte ho. Normálne ľudia, že povedzte mu, že cinkačka bude iba, keď bude čítať tie jeho sci-fi príbehy. Alebo teda psychologické, pardon. A ty máš nejakú fascináciu? Oni budú nasraní po tom, že tam neúčinkujú žiadni Slováci a zase budú psať, že mám niečo jedného. Proti... Dám tam jedno. Jedného tam daj. Počúva, ty máš... V mentálním sa, v tom blázinci tam bude jeden. Díky. A já mám pulapnout Slovaček kartu, alebo že když to mě... Nevítavuj! A už mi jde dát přes držku, jaj. A ty máš nějakou jako fascináciu psychologiou, alebo kvůli čemu si takto jakože k tomu inklinoval tej scenaristike, že bys to spravil? Či to len tak, že chceš mať film svoj? Já vždycky já brečím, když vidím v kině dobrý film a jsou titulky, víš? Aha. A já chci, jakoby, já chci zažít ten pocit vidět svoje jméno v titulcích. Zažil jsem ho v Bastardech 400, kde jsem namlouval jednu větu a byl jsem. Viděl jsem se v kině v titulcích. Ale jo, a vždycky brečí. Vždycky víš, když jsem s přítelkyně v kině a vidím velký film, tak prostě na mě nemůžeš ještě 10 minut mluvit. Jo? Já to zpracovávám a vždycky, jak tam najdou ty titulky, to byl by to dobrý pocit. Mm. A máš jeden taky go-to film, co by mal každý vidět podle těma? To se nedá vybrat. Nemáš jeden. To se, ne, nedá se to vybrat. To je podle toho, jak se vyspíš, jakou máš náladu. No jasné. To se nedá vybrat asi jeden. Ale na CSFD mě můžou lidi sledovat. Ej, naš, to je prvá věc, prvá věc je Twitch, potom máš YouTube a potom máš CSFD, keď si tě dá někdo do Google. Takže 35. nejoblíbenější uživatel. Kámo, čávo, iba zbiera achievementy. Áno. No dobre, ideme sa pozrieť, čo sa ťa chcú spýtať sledujúci, počúvajúci. Ideme do komunity na YouTube, kde môžete vždycky písať na hostia otázky, takže ideme sa na to pozrieť. A píšte kľudne ešte aj do chatu, dostajme sa aj k chatu, takže idem to tam nájsť. Ale budem skipovať tie, čo sme už v podstate počas debaty nejako odpovedali, nech sa nevracame k tomu, čo tu už odznelo. Takže, no, jak spomínaš, no nikdy som u Peťana. Ty si točil teda aj s nimi gameplay Amnesia najebany a potom někdy ďalej. To byl taky šílený den. Prvně nikdy jsem, potom jsme měli stream, kde jsme chlastali a oni mi dali, že mám sníst ten pálivej čips. Jo, to jsem byla já. To jsem byla já, reálně. Ale já jsem si nevzal rukavici na to a já jsem pak šel chcát a já jsem se dotkl žaludu. Tím prstem, kde jsem měl jakoby ten prášek to, od Carolina Reaper. Tak myslíš, že jsi ještě plodný jinak? Určitě ne. Už jsem jako od té doby nepostavil. Já jsem byl v tomto istom, těž, jo? To ne, nikdy jsem, ale v té Míchanici, co robil Sten, jsem byl. Jo, to zároveň byla Nikdy jsem, Míchanica a pak ještě stream a tam bol paprička a potom jsme šli ještě na after. Já jsem byl týždeň po tebe tam vlastně. Hej, vraveli, že si dostal čapaky od toho štiplavého dosť. Já jsem to zahral na frajera, já jsem byl najebaný jak blázon. Mě strašně ma ožrali
dal som si ten one chip a hral som to strašne na frajera, vieš, že kamen na tvár, že nič, ale iba si videl, jak rúdnem, neviem dýchať a iba jak mi slzy idú, vieš. Som vyzeral to, že to je so mnou veľmi zle. To je chemické zlo, tie one chip srandy. To je fakt hrozné. Najhoršie je potom, keď to ide von z teba. To je úplne zle. Tam to začína druhý den teprve, no. A tretí to je... Toto je dobrá otázka, čo neodznala. Prečo práve lietajúca zbraň? Prečo si flygun? Protože jsem hrál jsem Vovko a už jsem si říkal, že je čas na nějakou pořádnou přezdívku, protože předtím jsem se všude jmenoval Eškečem prostě, jo. Fakt? Eškečem. A říkal jsem, už to musí být jako dospělácká přezdívka a nic Pokémonema. Tak Flygon. Nakonec jsem zase vytáhl Pokémoní karty a tam byl Pokémon Flygon. Flygon. Tak si říkám, to je dobrý. Ale to zní jako, to je dobrý. A já jsem to tam zadával a byl to Flygon, jsem napsal. No, tak už jsem to tam nechal. No. Ale je to zase podle Pokémona vlastně. Sami lubí, že no, Flygon, že nebude to dětské, nebude to podle Pokémona. Nebude to dětské a ve finále je to absolutně kidu. A ocením, že si přitom stykal, to je dost pohodě. No. A počkej, ty jsi to teda Vovkar, vo velkom? A už nejsi. Ne, nebyl jsem ve velkém, jsem hrál na privatech. No jasné, to já. Na jakom? Privatech, na, nevím, jak se jmenoval, Burning Crusade, když byl. Hrál jsem tak... Burning Crusade, akorát to bylo jediný Vovko, který jsem hrál. A okej, okay, já jsem myslel, že jsi byl Vovkar. Vůbec nevím, jak se jmenoval. Ach, je škoda. Ne, že bychom zjistili, že další z Antoria, víš, alebo z něčeho takého. No nič, pojďme ďalej. Tunak sa na mňa pýtajú, či dokopem Vojtu na rekast. Hoši, to není bude možný, skôr, to, bude skôr GTA 6 na mobily, než bude Vojta v nejakom podcaste. Takže môžeme ísť ďalej. Ide. Tunak je otázka, že kedy Mezonet? To je nejaký mím u vás? Ignoruj. Ja som normálne asi pred, nevím, 5 lety u Vojty říkal, že bych rád jednou měl Mezonet. Že se mi prostě líbí Mezonety. Mm. Chápeš, že řekneš takovouhle píčovinu a do dneška to je mím prostě. Do dneška to je prostě... Jo, no. Taková píčovina. Turín sa ťa pýta, tvoje obľúbené top 3 kapely alebo interpreti? Fíha. Nine Inch Nails. OK. Tyhle top 3, to se nedá vybrat nikdy. To se taky pořád mění. Ťažko, no jasne, podľa nálady, jaký je deň, čo chceš počúvať. To se pořád mění. Tak ale Nine Inch Nails. No, Nine Inch Nails tam padli hneď, takže ty máš rád. Hele, Linkin Park určitě, když... Já se nebojím říkat normy odpovědi, prostě jasné. Nejsem žádný hipster, Linkin Park jsou absolutní legendy. Tak jako kvůli něčemu mají jakože také jméno, ve, že prostě jich lidé mají rádi. Není to náhoda. Jasné. Takže Linkin Park, Stopro, Nine Inch Nails. Mm-hmm. Ty Rammsteiny si rád poslechnu, Red Hoty, Depešáky. Dobré, nový, mám solid. 21 Pilots jsem si hodně oblíbil, když se stydím. Jsem se začátku jako pouzoval. Že moje přítelkyně miluje piloty. Mm-hmm. Jsem si poslechl Blurry Face, tehda to a má, ježiš, to je pro anxious thinky. To je, ježiš Maria, víš, že jsem byl takový pouzer v tomhle tom, že nebudu poslouchat to, co poslouchají modrovlasí holky prostě, mm-hmm. Jo, jako v žádném případě, co si chodí pro frappuccínko. Jo, a teraz ale, už si. Cože? A teraz už si. Ano, teď už poslouchám 21 Pilots a taky piju frappuccínko. Modré vlasy sun. No. No a pak vydali album Trench a to mi přišlo geniální a od té doby je poslouchám. OK, tak to je dobré. To je, vidíš to? Taký jiný pohled na věci, že nemusíte se bát být hrdý, počúvat normy věci. Víš, co já říkám? Budeš v životě šťastný, až když se přestaneš bát být cringe. No ano, ano. True. Proto jsem zostal youtuber. Taký směch, ale že vlastně mi to... Tam je hodně slz potu za tímto smíchem. No, že tunak ľudia píšu, že im chýba tvoje videjka s CODčkami, ale tak ty vždycky, keď vyjdu nové CODčka, tak dáš na streame, ne? O, ale už no. To není vůbec. Kotko není back. Kotko není back. Ako mne sa ľúbil ten reboot 2019-kový, to MVčko vtedy, mne sa to fakt ľúbilo, že proste mi to prišlo, že fakt ako cool, konečne také kotko, čo som si povedal, že fakt bomba, a potom to ušlo. No, sa to točí už jenom kolem toho Warzone, ktorý mi nebaví. Ani mňa už, no. A mi strašne dávajú napred ľuďom, čo si kúpujú tie blueprinty posrané a toto. A... Tak, neviem, no. Ale keď začal Warzone, tak bol fakt dobrý, podľa mňa. Ty si... Když vyšiel Warzone, ja som nerozjel. Som nešlo to streamovať, ja som to nerozjel absolútne. Fakt? Mm. A mi vadí tie hry, ktoré trvajú 5 minút, než sa naloudujú, než si ve hře. Mm. Jo? To Fortnite je skvělej v tom, že proste za minútu si ve hře, no, když chceš. Tam to všechno trvá... FPS-ka špatný, nejde mi to. Nejde. Vieš, čo má sere? Ten layout, čo teraz veľa hier má, že to vyzerá jak Netflix, keď to zapneš. Áno, ten cinematic?
Ne, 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 že máš, že vieš, kampaň, settings a toto, že to všetko vyzerá jak Netflix. Že to už není také klasické jednoduché meno, tu zapni, tu pojď hrať a bye bye. To jsem si taky nedávno říkal, když jsem zapl tu Black Ops 1. No. Multiplayer, jak to menu je krásně přehledné a nejenom to, ale i ty attachmenty, ty perky, všechno tohle jednoduché. Bylo tak jednoduché, krásné, prostě co chceš, Claymore a frak, tady tenhle ten attachment, tenhle ten perk, mě všechno si to měl, ale teď musíš expit ve hře, no. Vůbec než se v tom vyznáš, co musíš zmáčnout, když seš tohle hrozné. Podľa mňa preto robia na sklad to tak komplikované, aby si ľudia kúpovali tie blueprinty a nemuseli si to skladať sami, vieš? To je fakt sranec, akože tie nové kotka, to je... Som z toho nové smutný, lebo ten reboot, čo bol, fakt som si povedal, že okej, to je docela cool, že keď pôjdu takto ďalej, tak budem rád, ale vôbec, vôbec, kámo. No. Práve, že teraz preskrolám, čo sme už odpovedali, tak nehovoríme to isté. Počkaj, že tunak je, že názor na Far Cry 5, ty si netočil náhodou, teda nestreamoval Far Cry 5? Far Cry 5, co tam chtějí vědět? Nevím, prostě názor na tu hru nechápem. Nebudeme proč tady řešit názory na Far Cry 5. Nechceš si jsem říkal, že mě nebaví se bavit o hrách. Ne, true, Far Cry 5, Far Cry 5 je skvělá v těch vedlejšácích. Ale tak to jsou iba vedlejšáky. To jsou vlastně iba vedlejšáky, no ale když si vezmeš čtverka ani trojka, žádný skoro neměla, že? Takže tohle byly jako fakt jako nějaký vedlejšáky, který měli příběh. Nebaví, tam podle mě začala, ve Far Cry 5 se začala ta ubisoftiácká šablona. No ano, ano. Víš, to území, rozdělené území na tři části nebo na čtyři části, musíš dělat tyhle ty aktivity, aby si sbíral bodíky, tady máš grindíček, musíš sbírat ještě tyhle ty suroviny a tohle, aby si upgradel. Pěkný sranec. Upgradel. No. Tohle to mě vůbec na tom nebavilo, ale na Far Cry 5 rozhodně ty vedlejšáky jsou skvělý. A škoda, že to bylo iba na nich postavené, vieš? Že potom si oni to aj tak osvojili. Například, keď vyšel Odyssey, ACčko, tak tam prostě po tebe ta hra chce, že bez těch vedlejšákov nemůžeš progresovat ten hlavní příběh a to mi přijde jako do sračka. Legendární intra. Podle čeho vznikly ty legendární intra, které se zapísali do dějin, přinesli autorom těch trekonových posluchačů. Čo? No, moje intra, který jsem vždycky měl před videem. Jsi robil sám? Ale to byly... Ano. Prosím, říká, že ty jsi proslavil Bzum Zum Breky Keke, já jsem to měl v intru dřív než ty. A můžete se podívat, tam je někdo udělal montáž, jakoby sestřih všech mých inter. A to jsem byl prostě mladý a to je, ten mladý mozek je úplně jebnutý, že? Takže ti napadají věci, napadají ti divný věci. Takže já jsem třeba zdal, jak je to fajn, Arnoštek, znáš to? Tak starší bratr mi ukázal z 90. let prostě nějaký rave, jo? Jak tam jsou vyžvíkaní lidi totálně na tom raveu, tak moje intro prostě spočívalo v tom, že jsem vzal ten rave a dal jsem do toho hudbu z Je to fajn. A pak staršímu brákovi říkám, pak mu říkám, pojď se na něco podívat, co jsem udělal. A ten se rozjebal smíchy, tak říkám, OK, tak to budu mít jako intro. Nice. Kde Minecraft foku, výborně. To vidno, že to je staré už. No. Jo, pak Alexandr Pistoleto. Ježišmarja, to je legenda internetu. Tady si lidi neuvědomují, že vlastně za tím černým Leatherbox barem je jeho péro. Péro, vlastně, jasno, to byl nejlepší videjka, kámo. Ale on hlavně nemal všetky také. On mal také baity, že on někdy chodil normálně, takto. Že on prostě začal ty treky normálně a až v druhé minutě zrazu dyk, prostě helikopterka. A já řešil. On streamoval na YouTube asi před rokem a já jsem mu poslal donate. On měl text to speech a já jsem mu poslal donate, aby mě naučil, nebo jak dělal ten helikopter dick. Víš? Helikopter dick. A on normálně tam měl, prostě nějaký dvě ženský byli totálně na stračku, oni mu to překládali, protože on nemluví anglicky. A rusky tam byl. A vytáhl prostě, jak z kapsy normálně ten koksok. Že musíš mít prostě v té ponožce, to se i ve filmech dává, ten koksok, se musíš mít nasazený a pak můžeš rotovat, takže když byl namrdaný, tak mi to tam za nějaký $10 vysvětloval. Alexander Pistoleto. Alexander Pistoleto. Legenda internetu. Bohu, jak se má dneska jinak. No, říkám, byl požralý a měl vedle sebe dvě ženský, takže se má dobře asi. Asi hej. To je taky, víš, to je taky ten type beat content creatorů, jak vole FPS Russia a tyto ľudia. Ježiš, nepouští. To ne, to tam nedávaj, to daj do faka. Kámo, no to boli presne tie ženské, isto. Otázka no. Na Miliška, je to fajn? Super. Jo. Áno. Ale nemá to na Vláďovo intro, však? Musel smazat videa všechny kvůli tomu? Intra, on vraj zaplatil Čáva, to mi vravel. Zaplatil Čáva, ktorý mu tie intra premazal v YouTube editory. Přímo v YouTube editory, ty. Ja by si...
taky na to musel někoho zaplatit. To je otravnější práce, než se zdá. Jako. My jsme, keď jsme dostali ty strajky na YouTube, my jsme prostě editovali akože edgy humor, čo bol taký o... Nevím, taky jste měli problémy nějaký? My jsme mali mal som dva strajky na YouTube. Keď máš 3 strajky, končíš. Končíš, no. A dostal som jedno za staré video 2016, druhý strajk bol nejaký viacej akože reset. Z ničou nic se to nakúpilo? Jo, proste som mal jeden. Potom som vydal videjko, kde som... To som išiel do Vlčka, lebo Vlček bol u mňa na podcaste. A on má vtedy kontroverziu, že hral, že je homosexuál, aby mal views. Okay. Tak som povedal, že kamo... A on proste po tom podcaste povedal, že bude normálny, trvalo mu to pol roka a potom to zase urobil. Tak ja som zapol video, že hej, kamoško, to čo? A takto som baseballkou proste, vieš, že kamo to... A už ten YouTube, že bye bye. Takže som dostal a v tom sme teda s Romanom z paniky začali editovať všetky také edgy nejaké joky, lebo ty keď skončíš na YouTube, dajú ti ban, tak ty máš už všetky kanály, nelen ten jeden, na ktorom máš ban. Ja, jasné. Že všetko, čiže môj aj herný, aj všetko by šlo do faka. Takže sme začali editovať som YouTube editor. A to bol ešte ten starý editor, že to nebolo vôbec rýchle proste, kamo. A my sme, koľko sme takto zeditovali videí? No, aký 20-30 videí. Ešte sme... ste sa na to museli dívať spätne všechno, ne? Jo. No, ja som taký malem prišiel o kanál. No. Jak som říkal, ty Metin 2 privaty, jak som točil, tak dneska je to všechno pryč, pretože z ničeho nic asi v roce 2016 mi naleteli asi okamžite dva strajky, pretože najednou začalo Gameforge, ty tomu studiu, začali srát privaty. Jejich hru hrálo čím dál tím méně lidí a privaty více, jo? Mm-hmm. Takže začali strajkovat videa z privatu, z privatních serverů, takže prostě, víš? A teď najednou bam, asi 2-3 videa okamžitě jako smazat, 1-2 strajky nebo něco a už jsem to smazal radši okamžitě všechno, no. Takový blbosky. No halo, že takto zpětně tyto věci robí, no. To je dost nás na hovno, no. Tak I když vlastně... Můžeš dostat i cancel za něco, že jsi řekl před 15 lety, když to byla úplná norma. No, jasně. Jakoby ti jako všichni to dělali a měl jsi být jakoby prorok, který předpoví, že za 5 let to bude tabu. No, jasné, no, jasné. To je nesmysl. Že Vláďo. Vláďo. Ale zvyky železná košile, jak jsme teď viděli u Herdina. True. Všetko zbavuje. Kámo, to je na YouTube, ten Herdinov pohľad iba, vidíš, jak do tej kamery iba, jak mu tie zreničky iba sa otvoria iba. Inak, jestli chcete funny fact, no. Tak som točil ešte, 2010 som točil v angličtine. Když na YouTube dejte Nojono jedna vec. Nojono? No. A tehda, 2010, ja som natáčel v angličtine. No jo, no jedna, vyjde se. Jedna? Spolu asi, že? Vyjde se. To jo, jsi jo, ty? Jo, počkej, jo a dej, klikni na tom. Daj videa, no. A počkat, to... Napravo první. To ne, čo je Rebecca Black on RuneScape? Ne, to je jedno, to je to... Populárné to nic. No, tohle. To byly moje první videa. Hey everybody, I'm bringing you guide on Tormented Raid. To jsi ty? So, I hope you enjoy it. A proč to říkám jen? Protože v 2010 jsem se díval na Čechy, kdo má nejvíce odběratelů v té době. A on byl ještě jeden Čech, co se jmenoval Trolls News. V roce 2009 asi. Co měl 10 000 odběratelů. A já jsem zjistil asi před pár lety, že to byl Martin Rota. Teprve. Píču. Takže Martin Rota taky v roce 2009 nebo 2008 snad točil videa v angličtině. Halus. A tehda byl vlastně, dal by se říci, nejodebíranější Čech. Kámo. Ukaž, co bylo nejvíc sledované, co bylo taky, že banger video? No a to jsem hrál RuneScape. To nic, to... Dungeon. Tam nemluvím to nic. Aha. Ale jakože chytilo to... za 66 typy. A Silent Core Guide, to jsem dělal jakoby... Jo, tam Silent Core uspořádal soutěž. Uh-huh. Ohledně, kdo udělá nejlepší guide na tu hru. Aha. A on byl mezi těma cápkama, se kterýma jsem byl v té backstage na tom Gamescomu. To bylo úplně šílený. Kámo, jaký clash udalosti. A já, speaking of clash, jdeš do Clash of Legends? Ne, já jsem pozván první, druhý i třetí clash. Ale já jsem se zachoval hrozně k Lesimu. Uh-huh. Že jsem ho odignoroval. Uh-huh. On mi napsal, ještě když nebyl ani první clash, tak mi napsal čau, pořádám, teprve jako se rozepisoval, že tam pořádá clash a tak dále. Jo, tak říkám, a říká, vím, napsal, že odkud si, říkám z Ostravy, no já jsem z Karviné, nebo tak, sejdneme si na kávě a řekneme si více, a já, OK. No a to bylo jako poslední, co jsme si napsali. Už, a potom
On byl tak hodnej, že jak skončil první clash, tak mi ještě napsal před druhým. Mi napsal, vím, že minule to nevyšlo, ale v pořádku, jo, viděl si, co děláme, nechtěl bys jít do dvojky. Já už jsem mu ani neodepsal. Teda zpětně se cítím blbě, protože já jsem ani nevěděl, protože teď mi přijde jako sympaťák, víš, docela i pokorný tohleto a cítím se blbě, že jsem prostě odignoroval. Že jsem ho odignoroval, ale stejně bych nešel. Jako. Stejně bych mohl, nešel, bys to ale... mohl bys to komentovat? No, doufám, že mě pozvou do Ostravy. Když teď, když tam... No, v Ostravě bude kleštyk vlastně. A ty, když jsi to komentoval, to by bylo cool s tím hlasem, kámo. Také ambice nemáš, že moderovačky. Přestaň, a... Duško, přestaň. Lebo fakt jako ten hlas... Máš to ty fakt dobré. Ty jsi první Slovák, co mi chválí v životě. Nech to, prosím tě, nedělej tam ostudu svým lidem, prosím tě. Ne, ale reálně, jako verím tomu, že aj člověk, čo tě například, že v životě neviděl, vidí tě iba prvýkrát tunak na tomto podcaste, uzná, že ten hlas máš prostě dobrý. Já jsem vždycky chtěl mít jako hrubší hlas, víš, protože já mám spíš jako vysoké tóniny a vysoké tóniny se ne tak dobře poslouchají. Třeba jako i Vojta se mnohem lépe poslouchá, protože má nízké tóniny a ty jsou pro ten mozek prostě příjemnější. Když tak jako se jasný, poslouchají, také že... uklidňující možno. Než když, jako... tam někdo píská. Jo. Ale dobré, jako máš taky zvučný hlas právě, veš? Věřím, výrazný. Věřím, že pro hodně lidí je otravný a jako chápu to. Tak jako asi verím tomu, že aj Vojtov hlas pro někoho je otravný. Nemáš žádnou takovou ambici, dubbing, něco také? Hele, víš co, s tím dubbingem je to těžší. Tady vyloženě, aby ses dostal k dubbingu, tak musíš vystudovat nebo být na filmové škole, nebo mít aspoň ty kontakty, protože tam nestačí jenom dobrý hlas, tam se musíš, jako musíš být i dobrý herec, musíš se naučit artikulaci, musíš se naučit a ty nejsi dobrý herec, daj tam, jak jsem vrátil po baně na Twitch, ty jsi dobrý herec. Musíš umět správně artikulovat, dýchat přitom. A tak to musíš něco, naučil. Není to jen tak, není to něco, co bys dokázal dělat jenom, protože máš dobrý hlas. No, podle mě toto, že herecký, ten out of ten, po baně se takto vrátit. To mi napadlo hned první den, co jsem dostal plán, tak už jsem objednával kostým. Ten Prison Break v pozadí prostě. To je starý paravan, no. Jinak ten, co mám, tak bych nerozbil. Se nezdá, ale stojí 5000 korun takový paravan. Fakt? Si mohl dát nějaký papír iba tam dať, abo green. Já si pamätám, že mě vždycky sralo u teba na streame, že ty tak máš... Tak ta kamera. Já vím, já jsem viděl to vidrej video, kde jste dělali tier list. Kámo, ty prostě máš ultra... Ty si dáš na široký ony, si dáš v kameru, ale ty si, že takto úplně v rohu. To bylo kvůli blbé postůře, ale taky je... To je i kvůli tomu paravánu, protože ten paraván má nějaký rozměry a abych zabíral sebe a nezabíral jakoby nad to nebo vedle toho. A to je jedno výhovorky, prostě jde to udělat, ale víš, jak já jsem vždycky sral na tyhle ty věci. Myslíš si, jako, že se může stát, že někoho to tak nasere, že odejde jenom kvůli tomu, že ho to jako sere? Ne, tak to jako zase ne. To asi zase ne. Takto. Live streamy všeobecně se asi nekoukají kvůli kvalitě obrazu, hej. To už je skôr taký podpis iba toho streamera, že aha, mám to tu pekné, keď chcem, hej. Že kvůli tomu se člověk nevrátí. Že to já si myslím, jo, že pěkné studio je velké plus, když jako ti nezná tolik lidí. Tak opravdu jako ten první... Jo, když ti neznají lidi, tak to je takový to první wow. No, okay, má to pěkné. Možná mu dám šanci, ale když už tě znají lidi, tak... Není to něče, kvůli čemu by zůstal ten člověk. Přesně tak, ale když už tě znají kvůli jiným věcem, než tím, že máš hezký studio, tak už nepotřebuješ. Jasné. Už to nepotřebuješ. A, mal som tu jednu dobrou. Jo, jak to děláš, že si stále udržuješ stoicismus a pozitivní náhled na život? To jsem tak měl kvůli, když jsem žuval nikotin, tak nikotin mě uklidňoval, ale letos s kým bojuju docela, no. Fakt? Ještě s kým banem a tak letos za kým bojuju, no, s tady těmahle věcma, že určitě nejsem tak vyrovnaný jako minulý rok, štvou mě věci, které by mě minulý rok vůbec naštvaly. Jedna věc z toho jako ta abstinence nebyla lehká, vůbec jako měsíc a půl to trvalo. Zatímco moje přítelkyně taky skončila stejně jako já a vůbec jí to nedělalo problém. Ze dne na dne nic. Já jsem měl depersonalizaci, brain fog, byl jsem hrozně iritován, špatný spánek. Jo. No, takže tak, takže hej no, letos je to, letos. Mám své chvilky. Máš pocit, že se nasereš jednoduchše, nad věcami. Fakt. Určitě, no. Tak ten nikotin uklidňoval, on tě prostě permanentně jsem byl takový vyklidněný v pohodě více. A když jsi pochopil, že to už je zlé s tím nikotinem? Že když jsi si povedal, že hej, už je to moc. Čo byl ten zlomový bod? Tak mě to, já jsem skončil a v něm, že mě to přišlo asexuální takový, víš? Že to není, že prostě
Nevypadáš, nevypadá to sexy, jak si to nabíjíš. Tak ono to mi neprišlo nikdy, no. To jako vždycky, keď jsme boli vonku, vieš, Expo, alebo kdo prostě... Je to prostě, áno, je to takový asexuální prostě, no. Či ty sa pozeral na svoj záznam streamu, že no, my kámo, už sme, to vôbec není pekné. Chápeš, my už jsme jako vůbec spolu nespali s partnerkou, protože ona nabíjí a, to si, a já nabíjím, víš, a pak... No kámo, ty si mne predtým, jak si došiel, počúvajte ma, Melichar, predtým, jak som došiel, mi poslal článok. Podívej se s námi na 5 nejčastějších příčin, proč nemáme chuť na sex. A na tým dál za tým, že jaj, sorry, miss click. Si chcel asi ne mne poslať, úplne predpokladám. No. Takže hej, takže kvôli tomu, že ti to prišlo neatraktívne, si prestal? Ja to si dám srandu, samozrejme, ako... Já nevím, byla to chyba, neměl jsem končit. Byla to chyba. Ne, to tam nemůžeš jenom povedat. Jenom samý negativní věc. Motivuj těch lidí, jak to nerobí. Lituju všech, co ní nekouří. Když zobrat teraz ty grinci a řeč. Začal si to rvat do huby. Ach jo. A pan teraz vyjde von a kúpi si. Ona no. Čuvak. No, je tu aj dobré, akože už sme odpovedali, ale že vedia jeho rodičia, že... Som veľmi vyrovnaný, už vôbec nemám chuť na nikotín. Jak ti môžeme pomôcť? Chceš náplasť nejakú, alebo niečo, mám ti vybehnúť, objednať? Asi do držky potrebujú spíš. Usnúť. Že či vedia rodičia, že si bol v porne, je dobrá otázka. To jo, zasmáli sa, no. Oni vedeli, za co som dostal ten předchozí ban, víš, ja som... Protože mám mladšího bráchu a já se prostě probudím a teď ukazuje mamce ten hot coffee mod, ne, tu Jennifer kouří, to musí, že jo. Říkám, co se děje? No tady mi ukazuje, za co si dostává, no to je hrozný. Jako za jaký, mladší, a mamka, 15 moje, a mamka jako vůbec nevěří, to dávají za takový blbovský, však porno je a nahota je dneska všude, prosím tě, no. Že mamka v pohodě jsi taky. Jo, mamka v pohodě. Brácha jí ukazoval posraný ho novbyho, jako vyloženě, jo. A ta říká, no, průtokáč, tu už je konečná. Že znali jako nějaký průtokáče, víš, jakmile už nad tím nemáš kontrolu, že jsi průtokáč a že to je jakoby finální destinace už skoro, jako že jsi předposlední zatáčkou, jo. Takže ona hned, a ona, víš co, ona nebyla zhnusená, ona prostě sundala ty brýle a tak jakoby profesně říká, seriózně, no to je průtokáč, no. To je konečná. Dost pohodě. Cením prístup mamky. Dost cením prístup mamky. A co, akože rodina všeobecně k tvojmu akože podnikání, youtubersko, let's play, no, tak řvujím tam prostě do jedný do rána, no nevyspí se kvůli mě, ale co v pohodě. Tak jakoby... Hele, když, jako, když s nima bydlím a je mi od 28, tak asi jsme úplně v pohodě. Dropol vek, máme ho, máme ho. Dropol vek. Co? Dropol si vek? Aj! Jaj! 43 povedal. A teď napíšu tím line, to nie je možné. 35 no. Minimálně. Okamžitě ukážte, Roman. Okamžitě ukážte, co tam teraz padá. Shit hit the fan. Aj. No jasné. No dobré. Tak poďme, chat, kľudne sa pýtajte na Melichara otázky, kým je tu, lebo podľa mňa zmizne z internetu. Že to je Ježiš. Áno. Je? Internetový Ježiš. Já mám fotku z dětské, já jsem byl Tomáš Magnusek. Co chceš povedať, pozor. Povedz to, no, máš fotku? Já jsem byl... No, pojď. Bol jsi? Byl jsem na táboře děcek, co chtějí dělat film, nebo tak. Protože mi tam pozval Tomáš Magnusek, to je režisér Bastardu. Mm-hmm. A on... Všichni tě tu znají, musíš přijet. Přijel jsem tam, nikdo mě neznal samozřejmě. Jo? A přišla za mě banda jako divadelníků, mladých lidí, co chtějí dělat film nebo divadlo. A... ty vypadáš jak Ježíš. Všichni jsme se shodli na tom, že vypadáš jak Ježíš. Můžeme se vyfotit, jak jakoby u tebe klekáme a ty děláš takhle, no tak se také... Vyfotím. Kámo, velmi divné achievementy sběraš, fakt. Keď se teraz na to tak pozerám. Aj bože. Co bys pravděpodobně dělal za práci během normálního dne, kdybys nebyl streamer? To neví asi nikdo, co by dělal, kdyby nedělal, ale... Tak já jsem se hlásil na filmovou školu, tam mě nevzali, že po maturitě, takže asi... Na FAMU jsi šel? Na FAMU, no. Tam mě poslali do prdele. Tam když jsem jim tam poslal jakoby gameplay z Call of Duty. Tak to neocenili, je vůbec? Neocenili to, ale potom tam přidali jako vyloženě nějakou katedru zaměřenou na hry. Mm-hmm.
Jo? A asi jako by to směřovalo někde k tomu filmu, bych řekl. Mm-hmm. Já tu nemám absolutně jinak tušení. Mm-hmm. Aha, máš tam otázky na, aj na zeptej se, co šmejd. To je můj brácha, no. Tak dostal dobrou prezivku, no. Oni se vždycky ptá, jako, že když byl malý, tak jsem s ním točil videa, že? Mm-hmm. A teď, když jak všichni se ptají, a co brácha, tak vždycky říkám, je v pasťáku. Vždycky, jo? Vždycky říkám, buď je v pasťáku za to, že tam dětskám prodával na vesnici fentanyl, aby byly lepší ve Fortniteu, tak vždycky si něco... Kámo, ale to jsou přesně ty joky, co ti dají ban. Za to se dává ban? Já nevím, jako tak, alebo minimálně sociálka dojde do baráku. Jestli tam není ten fentanyl někde. Tak tam... To ti nenapadlo? Nebyl to ten důvod toho manu. Bylo to... Bylo... Já má... Napsali mi opakované nenávistné projevy. No, ok, dobré, tak nič, zkusil jsem. Takže má se dobré. Ale za tyhle joky nemůže být ban, ne? Ale kde, právě, že nikdo neví, no, zamaz, že? Nějaký mazreport, někdo nepochopil joke. Jakoby já, když jsem dostal ten ban, tak lidi mi vypsali asi jako 70 různých věcí, za kterých jsem podle nich dostal ban. No. Tak buď já jsem debil, anebo nikdo nezná Twitch pravidla, nebo se všichni jako Twitche hrozně bojí a myslí si, že dostaneš ban za všechno. Ale jako to už tam taká klima je na tom Twitchi, no. Právě, já už jsem úplně změněný, já už. Já jsem vlastně teda dropol Arnoldové celé jméno a už bylo zlé, jakože. Já už nebudu ani mluvit pomalu, ale jistě. Víš. Jako já doufám, že tam, já si budu diváky, kteří tam jako snad budou kvůli mému vzhledu jenom a už nebudu ani mluvit, tak je to... Jistý. Tak ale jak budeš mít interakci s chatom? Teraz si žádnou. Žádnou? Oni se na mě budou jenom dívat. A, okay. Okay. Urob OnlyFans podle mě skoro na taky. Jsem chtěl založit OnlyFans a dávat tam gameplay z erotických her. Jak rodo oni? Adam Mícha? Adam Mícha to stihl dřív. No. A on to dával ale na oni, ne? Na Pornhub normálně. Pornhub asi, no. Ještě jsem tam chtěl dávat fotky ze sauny. Víš, každý den fotka ze sauny. Máš saunu? Infra, no, infru. Fakt, máš doma? Jo, jo. A to dneska už není moc drahý, víš, to není jako, že wow, ten má saunu. Dneska to máš 15 až 20 tisíc, jako fakt? Infra červenou kabinku, no. OK. Kupíme sem do studia, no. Jo, dávejte si, jak rest. Jak rest, vidíš? Aha. No dobré, poďme sa ešte dostať k otázkam, teda, kým ťa tu máme. Sú tu také zase, čo sme tu už mali, bank alebo metal, vieš, a takéto veci. A... Tomu sa nechceš vyjadriť. Ideme ďalej. No, ukáž chat, máme tam otázky z chatu? Ja tu nech sa ťa preskrolujem. Aký bol tvoj najobľúbenejší ročník Rock for People? No! Najobľúbenejší ročník Rock for People... 2022. Kvůli čemu? Celková atmosféra toho, prostě víš. Rock for People není jenom o těch kapelách, to je prostě o těch lidech, s kterýma tam seš. Mm-hmm. Pamatuju si, že mi to bodlo být na tom Rokáči, protože v ten den, kdy byl Rock for People, tak byl jako největší pokles Bitcoinu. Jo, že tehda jako fakt padlo na těch 17 000 dolarů a... Tak jsem byl rád, že jsem aspoň na tom Rock for People a že jsem aspoň na chvíli na to zapomněl, na ten obrovitánský dip teda. Ale celkově nejlepší atmosféra, nálada, lidi, srandy, strašný srandy, tam se pořád, furt jsme se jenom smáli. Každý rok? Ano, ano, ano. Mm-hmm. A jak se setkal Melikar s Billie Eilish? Billie je zlatíčko. Hele, Billie je zlatíčko. Kámoška. A to čo bylo, nějaký meet and greet, alebo co to bylo? To byl meet and greet, prosím tě, protože já jsem se koukal na její storíčko a partnerka, samozřejmě každá holka jí poslouchala, jo. Mm-hmm. Storíčko jsem klikl a bylo přidáno před vteřinou. A tam meet and greet objednávky, říkám si, tyhle, tak to budou volný místa, protože to bylo před vteřinou. V Praze nebyl meet and greet, ale byl v Madridu. Tak říkám, chtěli jsme stejně do Španělska, tak překvapení, vezmu to do Madridu na meet and greet. No, tak už byl ten den, teda už jsme čekali a přišla Billie. A já jsem prostě přemýšlel, že já jsem jí moc neposlouchal, co jí kurva jako řeknu, až tam s ní dostanu tu minutku. Mám si povedat nějaký, že milujem ten track, čo by nebol jej, veš, to si urobil? A já jsem věděl, že... Neurobil to. Počkej, já jsem věděl, že tam je její mamka a ona fotí ty fotky. A já jsem si zjišťoval informace o její mamce a ona dabuje jednu postavu v Mass Effectu. Jo? Billie Eilish mamka. Mamka od Billie Eilish. Okej. Okay. Okay. Voice actorka jedný postavy sama, nevím, jak se jmenuje už. Počkej, ne Samantu, či jak se volala, ta čajka. Samantha? Ta modrá.
Mass Effect, dej si Mass Effect, Billie Eilish mám. No je tam taká čajka, teraz neviem, či sa volá Samantha, alebo Sam iba, taká v tom bielom overali. Ale to asi Samara. A túto, aha, ty píčo, a čo si je zajebal? No, takže já jsem prostě přišel za Billie Eilish, jo, a říkám, jo. A teď ukazuju na tu mamku, říkám, že mamka odvedla super práci v Mass Effectu, že chceme od ní více dubbingu, jo. A ona opět Billie, jo, mami, to jsem nevěděla, jo. A pak jsem jí řekl, no, takže vlastně jsem tady kvůli tvý mámy hlavně. A ona jakoby to nepochopila, že to je vtip, ona tak jako, OK. A říkám, ne, vtipkuju, Ježišmarja, vtipkuji. Tak jsem jim vzal kolem ramen a vyfotili jsme, ale musí si dodnes podle mě na mě vzpomíná jako na toho drdolovitýho kokota, vole. Kámo, škoda, že to nehytlo, že to nepochopila, Ježišmarja. Nepochopila, ta ona tak úplně, tak ona je hrozně malá, takže tak bude, OK. Škoda, že se nezasmála. Ale aspoň tu na chatě to určitě ľudia ocenili, tento joke. Kamo, tak to je jaký malý svět, že jej mamka bola zrovna v Mass Effect. A já mám ještě, ona to fotila, ta mamka během toho, a tam je třeba z 30 fotek, jo? A tam jde vidět na každý fotce ta změna emocí. První jako zívá na tu mamku, wow, a tak na mě, wow, to, a pak jako k ní tak jdu a už jí to říkám, a ona, a pak vidíš ten úsměv, jak se zmenšuje. A pak jenom, jak už stojíme vedle sebe a fotíme se. S mamkou nemáš fotku? Nemám. Kámo, to by bylo dost v pohodě, to by som podcenil. Takže dobré, takže ty si fakt normálně iba kvůli meet and greetu išel teda do Madridu, jakože... No a dovču s partnerkou, no. Cool. To. A čirou náhodou jsme tam potkali Češku, která taky měla meet and greet. Byla hrozně fajn. Nice. No, Melichar, pýtame sa tu to skoro každého hostia. Máš nejaký paranormálny zážitok? Veríš na tieto veci? To je asi prvá otázka, čo sa budeme pýtať po novom. Či veríš na takéto? 100%. Áno? Máš nejaký zážitok, ktorý ťa presvedčil? Mám jednu takú divnú storku, ktorú som... Ale to sa týká snu. Což není jako zas tak paranormální, to se asi dá vysvětlit, jo. Okay. Ale hráli jsme adventuru, jmenovala se Jazz and Faust se starším bráchou, když jsme fakt začínali s hrama, 2005 asi rok. A my jsme byli zaseknutí. Byla tam nějaká hospoda, víš, jak adventury, musíš něco s něčím spojit, aby ses dostal. A celý den jsme na to nemohli přijít. A já jsem spal a já jsem měl sen, co máme udělat. A fakt to tak bylo. Druhý den jsem šel ke kompu a zkusil jsem to a fakt to tak bylo. Ale to je píčovinka, to není nic paranormální. To možná i podvědomě, že si to nějak poskladalo dokopy. Paranormální jsou ty Twitch bany v poslední době akurát. Paranormální je, že novby dostane méně. Ano, ale bohužel, zatím nic. Nemáš nic také? Bohužel. Mně se stalo dvakrát, že má tak jako... Som taky, že odkedy tunak bol, právě já to vždycky vzpomínám, Juraj vie, jak nám to tu debankol, že prostě to je veľakrát, že tvoj survival instinct se zapne, keď si v nějaké tmavé budove, tak prostě vidíš věci, co tam nejsou, lebo mozok se připravuje. No ale mám také dva případy, kdy si hovorím, že kámo, něco na tom je. Raz se stalo, že jeden rodinný z nami zomrel. A v ten deň proste sme sedeli v obývačke celá rodina a došiel náš pes, čo je fakt, že ten pes na nikoho nikdy neštekal. Hej. Došiel náš pes, začal kúkať takto do stropu, začal tak vrčať a cúvať z miestnosti. V živote sa nám toto nestalo. Ak sme si povedali, že divné, ale dobre, možno niečo. No a teraz nedávno sa stalo, že moja mama išla spať ku mne do bytu do Bratislavy, ja som tam nebol, tak som jej nehal kľúče. A išlo spať a mal som tam zavesený obraz. Čo maloval Smart, niektorí z vás určite viete, čo maloval Smart, také tie obrazy farebné, čo mi dával. Ten obraz tam visel rok a pol. Nikdy sa nepohol, nič sa nestalo, pevne zašrobovaný na strope. V ten deň zase zomrel rodinný známy z vesnice, kde sme kedysi bývali a ten obraz proste jebol na zem. Ale s tými šrobmi sa nič nestalo. Ten obraz proste jebol na zem. A tam si hovorím, že niečo ako také medzi zemou a tým to možno je, neviem. Ono, mne třeba fascinuje kulový blesk. Protože kulový blesk, vlastně to je něco jako z mimozemšťany, že téměř každý má příběh, že viděl kulový blesk. Mm-hmm. Ale neexistuje žádný důkaz ani video toho, že kulový blesk je reálná věc. Okay. Víš, že obří teda ta koule, která dokáže i procházet vlastně hmotou. Mm-hmm. A každý s kým má nějaký zážitek, že prostě když pršelo, viděl kulový blesk. Mm-hmm. Strašně moc lidí. Jo. Ale prostě neexistují důkazy, že existuje. Žádný, což je šílený. Ghost huntovat by si šel? Mě to... Jedna skupina Česka mi napsala, když jsem točil Phasmophobii hodně na YouTube, tak jsem dostal nabídku.
A jako šel bych, ale ty vole, to, prostě toho Sema Colbyho, teď co točí, to už neporazíš. Třeba z jakoby ten Insidious House, nebo jaký to byl. Věci tam, ty vole, jsem zvědavý, jestli to někdo debunkne. Třeba z ty dva, víš, jak se tam ty zvuky potom, co se chytly. Zajímavé, každopádně. Já mám predtým dosť rešpekt, akože fakt neviem, že čo si mysleť, no. Či to fakt ako je tvoja hlava, že sa hrá. Lebo keď si zoberieš Barzaky ten záznam, akože nájdeš raz za čas také, že zostaneš v otázkach, ale veľa z tých sa dá proste racionálne vysvetliť. Víš co, ale ono niekdy být jako pořád racionálně je strašná nuda. To je no, to je a prostě, pravda. A je zábava věřit v tyhle ty věci. Je to prostě zábava, nemyslím si, že by si měl být zaškatulkovaný jako nějaký nevědecký, neracionální debil. Prostě to je nuda, ti to no. baví a nechtěl bych žít život těch, který jako všechno musí okamžitě jako debankovat. No Juraj je jinak povedané jít do kokot. Víš, že být neustále racionální, z toho se zblázníš. Takže fakt někdy je dobrý absolutně ten mozek vypnout a tyhle podívat se na konspirační teorie, na tohle. Prostě výjmenu manželi. Věříš ani nevěříš, ano. No. Věříš ani nevěříš, ale hej, prostě je to zábava. No. Pravda, no. Samozřejmě je horší, když už je to obsese. Ano. Když už je to obsese a i když ti řekne jako někdo milion důkazů, že to tak, že stále jako... Asi, že zostať v tej zdravé nevedomosti tak. Je také akože fresh, no. No hej, to asi sa viem stotožniť s týmto. Na pomej na Miliška dáme ešte nejaké... Dal by som posledné dve, ináč sme dve hodinky live, tak ubehlo to reálne rýchlo. Dal by som nejaké dobré tri otázočky na Melichara a už sa nemusíme. Akože som nejdl ešte dneska, ja no, som sa včera tak boužeral. Tak strašně jsem se boužel, do 5 hodin mi bolela hlava, ještě jsem nejedl, že bych to zvracel. Dáme jídelko? Možná někam jít. Dobře, já možná ještě jdu na pivo s kamarádem, tak uvidím, jak to stíhám. Tak to můžeš spojit, že já vás tam potom nechám, já pojem domů potom. Kludně to můžeme tak spravit. Že tě někam zoberem, dáme tam chálo a já potom pojem domů. Máš auto? A řidičák? No, neuveríš, kámo. Ne. Rare. Já ne. To já neumím, já jsem úplně jak hovnu člověk, já neumím plavat, neumím vařit, nemám řidičák. A máš dar reči. A jako to mi třeba spomohlo v dětství, no. Že mě nikdo nešikanoval a nemlátil, protože jsem je dokázal rozesmát vždycky. No, no vidíš, no, a já ty vypadáš, že jsi useless člověk. No, jak se dostal k replay, jak se seznámil s Vojtěchem? To jsme dneska říkali. Jak se seznámil s Vojtěchem je dobrá otázka, ale... Hele, on mi jakoby nesnášel Vojta, on vlastně říká, že já jsem ten důvod, proč začal s videí, protože on si pustil v roce 2012 prý můj Far Cry 3 Let's Play a říkal si... Ty vole, jestli někdo tak hrozný dokáže mít takový čísla, ty vole, tak já budu jednou nejznámější herní youtuber a streamer. Nice. A jeden z mála, ty vole, jakoby nejenom, že by byl teoretik, ale i praktik a fakt se mu to stalo, no. Tak by ti mála tak 20%. A já jsem jako fakt vůbec nevěděl do roku asi 2015, 2016, že existuje. Akorát mi lidi psali, ty vole, a Grelusky jako dýchá na záda docela, jo, a ten má lepší videa. A já jsem si myslel, že to je Martin Rota podle toho hlasu. Já jsem to vůbec neřešil. To si pamětám, to byla největší kauza, že to není on. A já jsem to neřešil a on mi dislikoval každý video, mi zpětně říkal, dislikoval mi každý video, fakt jakoby nesnášel můj hlas, jak to dělám, že kecám do cutscén během toho. A 2016, nějak jsme si prostě napsali, víš co, byl koncert Ellie Goulding v Praze. Okay. A to bylo období mého života, kdy já jsem se tak moc nudil, že já jsem si prostě kupoval lístky na interprety, ani který jsem neposlouchal, jenom abych si zajel do Prahy a tak. A on tam čirou náhodou byl taky. No a poprvé jsme se viděli na koncertě Ellie Goulding. Já prostě jdu z toho koncertu na Libeňské nádraží a slyším. A za mnou. Ale, ale, ale. To není možné, sešli se dva nejlepší český let's playeri. Jo, to měl tehda ještě plnovou, jo. Přehazovačku blondiatou si říkám, ty pičo, no to je on. A nějak jsme pak začali točit spolu. No. Rest is history, se hovorí. Rest is history. A tak to je cool, ako vieš, také povedzme, nazvíme to rivality, že ste felas, to je dosť cool ako príbeh. Jo, jo, jo. Pekný. By si mal napísať o tom nejaký scenár, čo by si... Ty vole, ako jo, no. No, Dušan, to je tá Melicharda z Among Us, nice. Čiže si Melicharka z Among Us? Ja, my sme mali, áno, áno, my sme točili Among Us a chodila nám vlastne na streamy baba, čo mala v kuse tvoju profilovku, ale volala sa Melicharka. Áno. Vieš, do té? My jsme ji měli i v Susi Husi, myslím. A, okay, okay. Pokud se nepletu. A, okay, okay. Počkej, nebo ně... Kámo, nějaký flashback tomu vyvolali, hej, pozor. No. Nevím, nějaký deja vu mám. Ne, něco mi to... Nejsem, něco mi to říká. A, okay, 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 okay. No, jaký si dostal největší top dono, je tu otázka.
největší top donu, no. Jednorázové. No, to nebudem řešit ne, peníze dobré. Se dobré, tady těmahle lidma, chápeš? Pravda. Nebudeme řešit peníze, ani to, jestli je streamování těžká práce nebo ne. To se neřeší. Pozor, pozor. Ne, nebudeme si tady na nic stěžovat, ani se vychloubat. Ale jakože je cool. Teď přišli z roboty a myslíš, že chtějí poslouchat, kolik vydělávají streameři? Nedělu? Já si pamatuju, když jsem byl malý, tak nikdo nepracoval o víkendech. Nic nebylo otevřený o víkendech, dneska všechno. Pravda, no, to je pravda. No, ten grind je opravdický. V některých ale částech, jakože v nějakých těch vesničkách to tak funguje furt, že v neděli, v sobotu nenakupíš, prostě hotovo. Bye bye. Hmm? V neděli se nesmí třeba sekat trávník. Fakt? Hmm? Aby bylo ticho, hej? Aby bylo ticho, no. Okay. Neděli má být prostě ticho. A počkej, ty nemáš tak aj nastavené, ty jsi si tak nastavil streamovaně, ne? Že cez týždeň jakože jsi streamer, ale víkendy volno. Víkendy jsem s partnerkou, no, takže já jsem na vesnici u rodičů a pak jedu do centra Ostravy za... Okay. A to jsi si dal jakože potřebuješ mať pevný režim, aby si byl nějak efektivní, alebo kvůli... Ale typu, já si myslím, že na to přichází čím dál tím více streamerů, jo? Mm-hmm. Protože vzít si nějaký ty... Já prostě ty dva day-offy potřebuji, ale ne protože bych říkal, jak je to těžký, nebo tak to vůbec, ale já cítím, že pak jsem příjemnější, i víš? Že jsem příjemnější a vím, co prostě mně funguje a mně fungují ty dva dny volno. Ale vieš, väčšina streamer napríklad, ja to robím takto aj s podcastmi, že v nedelu večer je ten podcast preto, lebo viem, že všetci sú doma, chillujú a chcú si niečo pustiť, chápeš? Čiže necítiš sa, že keby si vynechával tie dni, že sú ľudia, čo sú doma, si ťa mohli zapnúť, vieš? Jasné, ale tak chci tráviť proste čas so svojí partnerkou, chci trošku žiť a je to víc než ty peníze, než okay. Ty víkendové peníze. To si než nepovie každý, to je halus. Ono je to hodně závislárna, samozřejmě asi jako každé podnikání, kde víš, že vyděláš podle toho, jak se snažíš a kolik tam investuješ do toho hodin, jo? Uh-huh. Ale ne, já bych fakt nechtěl streamovat každý den a ještě tím, jak spolu nebydlíme s přítelkyní, tak by to ani jinak nešlo, jo? Uh-huh. Takže tak. Ale podle mě toto, jakože mať nějaký scheduling v takej tej našej volnopráci, kedy nemáš přesně dané hodiny, je jako zdravý pohled na věc, lebo ano, jak si hovoril, může to... Já tomu říkám sračkometr, já jsem to ukazoval v malování, že vlastně v pátek někdy už mám jako naplněný sračkometr. Sračkometr. Víš, že se nakupí ty sračky na streamu během týdne nějaký, někdo tě nasere tohle a resetuješ sračkometr. Okay. Víš, a díky tomu, a když jedeš furt non-stop, ty nemáš vůbec nikdy čas resetovat ten sračkometr, přemýšlet nad těma věcma. Víš, takže... No za mě streamování, jakože, keby jsme mali porovnávat YouTubeování a streamování, tak na hlavu, jako streamování musí být fakt jako těžší. Keď si jakože taký, že everyday grinder, tak to musí být hrozný. Vyzkoušel jsem si obojí a Twitch je samozřejmě těžší to streamování, ale mnohem satisfakčnější. Okay. Protože já si myslím, že každá práce je těžká a když není, tak není tak uspokojující, kde rozumím. Fakt jakoby to pívko, jak si otevřeš po tom těžkém dni, to je super přeci jenom. Že taká konec konců, to je super. Jo, takže je za to i větší odměna, ale upřímně na Twitchi mi rozhodně jako méně jebe v hlavě než na YouTube, kde vyloženě se cítíš jako fakt jako opičák, který dělá robotí práci. A nejde to viac menej ale aj tým, že jsi si to tak začal brať, veš? Myslíš si, že to je tým? Akože YouTube myslím. Že jsi si ho ty začal tak brať, že tam vlastně iba tvoríš content, lebo tě je nakázané robiť content tak pomyselně, veš, čo myslím? Určitě, no. Jako, samozřejmě po těch letech, ono se to hodně přeplo, když jsem odmaturoval 2015, tak jsem nad těma věcma začal hodně přemýšlet a úplně jako zmizela taková ta intuice. A ta přirozenost, jo, i a už musíš, že... Jako já jsem hrozně rád, že jsem začal od 2010 až 2015, pro mě byly, mám nejlepší vzpomínky, protože jsem nad tím vůbec nepřemýšlel. Jsem natočil video, bylo mi jedno, jestli je jedno týdně, jo, žádnej schedule tam nebyl. Schutí to žádnej bylo. Plán, prostě, byl jsem na Skypeu s kámošema a z ničeho nic byl apríl. A já jim říkám, ty vole, víte, co by bylo dobrý? Na apríla Swords and Sandals natočil. Já jsem odešel ze Skype a šel jsem točit. Vůbec jsem nad těma věcma nepřemýšlel, jo? A na to hrozně moc rád vzpomínám, jak to bylo punk. A jak říkám, když už jsem odmaturoval a musel jsem vydělávat, tak už to nebylo rozhodně takový jako předtím. No. Mm-hmm. Ale taky na tom YouTube, jak jsem ti už dneska vysvětloval, měnily se tam ty trendy. Věděl jsem, že si zahraju, co chci a bude to mít čísla. Mm-hmm. Pak už vůbec. Rozumím, no.
tam bolo, určitý čas určite bolo pušované hrať konkrétne veci, aby si bol populárny. A píšou ti pak lidi 500 tisíc odběratelů a 20 tisíc zhlédnutí na videích, ty seš mrtvej, a furt, ja, že jsem mrtvej, seš mrtvej youtuber, mrtvej youtuber. No, tak to je ta sračka, čo ťa nasralo. A další sračka, jako absolutně mrtvej youtuber, 20-30 tisíc zhlédnutí, 500 tisíc odběratelů, jo? Od toho sa treba fakt odosobniť, no to je sranec. Ale potom, akože no. A potom, jak jsem přišel na Twitch, tak taky jako mrtvej streamer, víš, a všechno tohle. A to bylo i kvůli Vojtovi, jakože on jako si dělal srandu z toho, jsem mrtvej. Že to jakoby fíděl ten joke. Měl ještě tehdy jako to ego trošku, se taky hodně změnil k lepšímu Vojta, jako v začátku. Ta jeho persona, jako těžko stravitelná taková, jo. Ale prostě byli jsme mladí, oba dva jsme byli mladí a pochopitelně byl to mladý člověk, který vydělával balík peněz a byl neskutečně známý, jo, takže to ego je prostě pochopitelný v takovém věku, ho ještě neumíš ukočírovat pořád. No, no, keď si všimneš, tak v podstatě každý, já nehovorím, že těž jsem toho nebyl nějaká ona, že keď prostě v mladom věku jsme začali zarábať keše, tak jasné, že prostě to ego nějakým způsobem horelo, vieš, a byl si čurák, no a to jako, keď si všimneš, tak to mal každý youtuber také obdobě. Ano, ano, ano. Verím tomu, že aj ty si určite mal nejaké také obdobie, keď ti išla karta, tak proste si vedel byť čurák, čo by si inak nebol, veš. Je to možné, áno. Tak sme sa opustili. No, takže proste... sa opustili. Víš co, problém u mne tam byl v tom YouTube, že si proste viedel, že to je pořád to stejný. Natočíš video, víš zhruba, kolik bude mít zhlédnutí, víš, co tam bude za komentáře, víš, kolik z toho cca bude peněz. Nebylo tam vůbec... Bylo to pořád to samý, zatímco každý stream je jiný. No, dobré, ale vieš, ako teraz moc obhajujem asi ten YouTube, ale podľa mňa to je tým, že si to tak nastavil, vieš? Jasne, ako mohol som zmeniť content, mohol som tam dělat i Charlie videa, že na ten styl čokoľvek, toho pingvina. Čokoľvek, no. No, takže... No, tie boli skvelé. Určite to bylo i mnou, asi ako 100% tým contentem, že tam už se z toho vymačkať z toho herního contentu nedalo víc, jo. Ťažko, no, ťažko. To už akoby tam som dosáhl toho maxima. No ja som mal to isté, keď som proste gamingoval a minecraftoval a urobil som čokoľvek iné než Minecraft vtedy, veš, 2.14, neviem, 2.15. Tak ty... demonetizácia, apokalypsa. No jasné, a keď som urobil čokoľvek iné, tak tí ľudia proste ma chceli zožrať, ale potom som robil commentaries. Som začal, vieš, tie reakčné a to ľudia mali radi, vieš. A to... Ja si pamatuju, že si říkal, že si začal ty komentary videa. Taky si měl nějaký Call of Duty v pozadí nebo nějakou hru a říkal si tam, že si první, co začal dělat komentary, a správníky opravili v komentáři, že flag, já jsem první. Ale si nehovoril nikdy o real life témach, jaké by všeobecných. No? Ano, ano. Takže ja som to myslel tak, vieš, že sa ano, nebavím ano. Popri tom, akože ale to je super content. Je? Pohodičkový bych řekl. Ono to v podstate strašne fungovalo, ak teraz máš na TikToku Subway Surfers a do toho je nejaký iný content, ano. Tak presne tak fungovali tie komentary z pregame. To bolo 2009, vlastne nejpopulárnejší v Americe. Áno, áno. Call of Duty gameplay a vždycky nejaký téma. A dneska budeme řešiť, jestli je lepší KFCčko nebo Meka. A tak začal aj PewDiePie, kámo. Reálne vážne. No, všichni tak začali, jasný. Yes, yes. No, halus. Takže, no, dobrý content děláš, no. Nice. Je to fajn, je, jako je to super. A tak ty to asi nekukáváš, ne? Občas asi. Občas. Já spíše závidím, víš, jako že bych někdy chtěl možná jako začít dělat content úplně mimo ten gaming nějaký. A tak podle mě by si mohl, jako je to těžké, keď fakt jako jednak si tu už dlho a těžko se nějaká změna prostě připouští a robí. To chápem, bo já těžko kámo toho. Nechci dělat reakce zároveň. Ne, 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 vůbec, jako například ty a la Charlie, co si robil, a la Penguin, tak to formátovo za teba skvelé, lebo dobre sa počúvaš, dobrý je ten cynický nejaký humor a postoj k veciam a proste je to príjemné, ale nemusel by si to vyslovene targetovať, že teraz všetko, čo... Ja bych to i dělal, ale v tom Česku se vôbec nic neděje a zas takový ty, kdyby si dělal zahraniční věci, tak to není tak populární zase. Čas od času možná se chytnou nějaký témy, jako ty se asi chytneš té debaty, teď si natočil video, jestli teda je streamování těžká práce nebo ne. Možná čas od času tyhle ty věci, ale čísla to mělo pěkný. No akože podle mě raz za čas, keby toto fukneš, tak nič nedojebeš, lebo fakt dobře se počuva, že to vtipné. Super. Jo, ale jako, co si budem, tyhle ty videa ti peníze nevydělají. Prostě, no a tak nikdy nevíš, které nevystřelí. A hlavně, já nemám takový zatím talent jako ten Charlie, který si nemusí ani psát scénář. Ten už prostě to má tak naučený, že prostě jede a dokáže být vtipnej, mít tam ten referenční humor. Já si píšu scénář na to. Aha, jako, okej, okay, okej. Okay. To není a tak chcel si být scenarista. To je pravda. No, a to je ono, no. A je podľa mňa ako... To je to, že podľa mňa v tej našej
nazvíme to kreatívne činnosti, je to kreatívna činnosť, musíme vymýšľať veci. Je strašne pre hlavu zdravé, keď to obmení, že skúsiš niečo nové. 100%, pretože hlavne ten dopamín sa... Lidi, když děláš pořád to samý dokola, tak žádnej dopamín ani čekat nemůžeš. Dopamín máš také z nových věcí, z objevování něčeho nového. Já se cítím nejlíp, když právě třeba zvydám jedno z těch videí a cítím se absolutně skvěle, jo. Takže ano, ten, i ten lidský mozek prostě tak funguje, že bychom pořád měli zkoušet nové věci. No a hlavně já si myslím, že dneska už lidé chápu, že lidé těba nekukali hlavně kvůli tým hrám, ale hlavně kvůli tomu, že to ty. Že ty pokiaľ vieš odozdať ľuďom niečo, prečo si zapálený, ja si myslím, že môžeš vydávať čokoľvek, akože, čo by ti napadlo. Co Orarink inak? jak to chce zvyčnúť tú debatu? Nechci, co Orarink? To je Ultrahuman, to není Aura. To není Aura? To je Ultrahuman, to je v podstate Aura, len nemusíš platiť mesačne. Že to kúpiš a funguje to. Ja som si kúpil Auru ešte, když tam nebylo to mesačne, a myslím, že to mám zdarma. Áno, ty keď si bol jeden z tých early ľudí, tak áno. A dobre, akože tie dáta som bol prekvapený, že jak to funguje toto. Teraz som akorát vydával o tom videjko, tak si ho potom chodte pozrieť. A akože ja som s tým... Spánek, dobrý, deep REM máš? Přes hodinu aspoň? REM mám dobrý, deep je taký barziaký, ale... hard rate drop mám na hovno, lebo ja hneď ak dohrám hru, alebo... Máš více jak 60, viem spánku. To ne, to musím ti pozrieť konkrétne čísla, ale že mi to píše, že hard rate drop mi strašne neskoro dropne, keď idem spať. Že fakt, že oproti iným ľuďom... Rýchle? Pomaly. Pomaly. Strašne pomalu. To on, pretože kúkaš ešte, nebo ďaš stresující veci nejaký pred spaním, že nejsi plne... Väčšinou pred spaním hrám VR-ko, kámo. To asi nie je dobré. Ty si blázen. Hral si niekedy VR-kové veci? V začátku, když to vycházelo, tak nás pozvala Nvidia ty první prototypy si vyzkoušet. A nevím, hrozně málo her má. Jako, málo kdo se umí přizpůsobit tomu VR-ku a dělat fakt věci tak, aby byly dobrý. Jenom Beat Saber a ten Half-Life, vlastně dalo by se říct, je takový zajímavý. Je tam toho už teraz veľa, ale to je to, že ty vývojáři se nevedia rozhodnout, či to urobiť pre každého, alebo pre někoho, kdo v tom VR-ku sa vie pohybovať. Veš? Že strašně málo hier, které ti dajú sa vyblbnout, lebo je hra sa volá, že Hard Bullet. A to je hra, čo vyslane John Wick simulátor. Že máš proste, idú na teba vlny nepriateľov, máš gany, sekery, čo chceš a všetko je fyzika. Čiže ty chytíš typka, vieš, boom, blesk, zahodíš ho a takto. A proste to sú hry, v ktorých ja viem utopiť, čiže proste dni. Ja mám v Blade & Sorcery, čo je stredoveký šerm s takou mágiou, v tej hre mám asi 400-500 hodín. Lebo tam si môžeš stiahovať mody. Jo. Fúha. Lebo tam si môžeš stiahovať mody, že ja neviem, mal som tam... Kámo, spely si tam môžeš stiahnuť rôzne, že Harry Potter spely, vieš, že zoberieš typka, zhorí ti pred ksicht, to vieš, že také srandy. A je to celé physics-based, bodneš typka nožom, pustíš a ten nožik v ňom zostane. Čiže ty môžeš po ľuďoch házať srandy a no. Zaujímavý. No, a potom idem spať. A ten hard rate. Ty vlajky vypouchne ten prsten z toho za chvíli. presne, to je ono. Takže no. A ty si hovoril aj v tom onom, v jeden z tých klipov mi vyskočil na ten podcast, čo si vravel, že je iba na Patreone. Áno. Koho to bolo? Aby sme Michal Šopor, když som bol na Floride, tak sme točili podcast. Tak, a tam si tiež niečo vravel, že jediné, čo by si chcel akože fixnúť, je spánok práve. Mm. A to sa nejako updatelo, či ani moc ne? Jako fixnúť spánok v mém prípade znamená akurát akoby pravidelný režim, aby ten cirkadiální rytmus byl spravený. Protože co ti neřeknou třeba tady tyhle ty měřiče, no. Tak co ti to neukáže a něco, co je hrozně důležité, je, jak se ti vyplavuje melatonin během spánku správně. A to ti řeknu jenom ve spánkový laboratoři, dalo by se říct. Jo? Okay. Takže můžeš mít dobrý REM, můžeš mít dobrý deep, ale nevíš nic o tom vyplavování. Jo? Okay. A když právě chodíš spát pozdě, tak to není ono. Takže já mám, dal by se říct, na papíře dobrý spánek. 8-9 hodin, přes hodinu a půl REM i deep, ale i tak seš prostě rozbitej, protože tělo má rádo, když děláš věci pravidelně ve stejný čas pořád, jo, a tím, jak já to mám rozházený, nemám pevný režim v tomhletom, tak to tělo samozřejmě trpí, ale to je jakoby, jinak snažím se to prostě kompenzovat, no. Mm-hmm. Co nejvíc to dá. A jak kompenzuješ také to? No jako cvičení, strava, pohyb. A cítiš, že ti to nejako pomáha v tomto, že keď už to nemáš pravidelné, tak aspoň to nejako umelo doplniť? No všechno tohle to dělám na úkor jakoby toho spánku, protože vím, že kvůli streamování a mému času tam je to něco, co jako momentálně nemůžu spravit, nemůžu s tím nic udělat, tak se to snažím během dne kompenzovat co nejvíc to jde, abych nebyl jako úplně schátralej za chvíli, že? A ty melatoninové tabletky, to je asi sračka, ne? Placebo, či nevíš? Čiže oleje sú to väčšinou? Máš melatonin, syntetický melatonin a pak máš bioidentický melatonin, ktorý je v pronusce rasu,
vyšeň obecná, kterou když si dáš, tak jakoby řekne tomu melatoninu, aby se vyplavil. Ale ono se nedoporučuje brát syntetický melatonin moc dlouho, protože může dojít. Ještě jakoby si nejsou jistý, že těch studií dlouhodobých není na ten melatonin v podobě suplementace, že může dojít ke ztrátě vlastně vyplavování potom toho vlastního. Okay. Jo, když bereš ten syntetický. Halo, to by som nečekal, že se k také debatě dostaneme. A to, lepší než hry. To, a tomu to se věnuješ nějak týmto jakože zdravotnějším věcem? Jo, no, tak já říkám, musíš, když streamuješ a děláš ty, sedíš většinu času, tak prostě se musíš o tyhle ty věci zajímat a snažit se být co nejzdravější. Neříkám, že jsem, jo, což když řekneš lidem, a já cvičím a snažím se žít zdravě, taky napíšu, škoda, že to nejde vidět, jo, což možná je pravda, ale tyhle snažím se. Jo, spolu, jako, jo. A tak ty vyzeráš dobré. Dík, ty tež. No a tak jako zas klud. Jsem dobrý herec. Akože, no a ty si sa bál, že nejsi dobrý. Nešlo poznať, že jsem lhal. Kokot. A zas mi nedal přes držku. No nič, no. Tak daj mi, vraj mi tie peniaze, čo som... Áno. No dobre, poslednú otázečku dáme na Melichárka. Nech už ho ideme nakrmiť, lebo nám tu skolabuje. Máš tam niečo v čete, Roman? Či mám si otvoriť? Čo? Čo ti tam spamuje? Fakt? Však, ale tu nejsme na kiku. Kámo, no, kik. Nejdeš na kik? Když dají smlouvičku. Išel bys za dobrou smlouvu? Hele, kdyby z toho bylo strašně moc... Kdyby to byla život... Life-changing money, částka, no jasné. Tak jasné. Life-changing 100%. Money. A víš co, ono by to mohlo dopadnout třeba jako Ninja, který dostal strašně moc peněz a pak zkrachovali a on se mohl vrátit na Twitch vlastně, že? To já, Ninja je největší vítěz. Myslíš, že by zkrachoval? Oni tam vyslovene majú ako infinite money glitch docela. Akože. Aby si mohol mít streamovací platformu, potrebuješ mít strašne moc peniaz. A byli tady giganti, kteří měli více peniaz než Kik a vypli to. Myslíš, že Microsoft jakoby má méně peniaz než Kik? Ja si skôr myslím, že oni v tom mixeri nevideli budúcnosť. To si skôr myslím, že sa stalo. Vieš? Ale dělali to samé, přebírali lidi? A i tak... Ale tak strašne podľa mňa divne, že napríklad Kik robí to, že ťa platí od hodiny, ne? Koľko odstreamuješ v podstate. Kik, no říká sa, že oni ti teď platí nejakú částku až do 100 hodín, za hodinu až do 100 hodín. No a Mixer robil to, že skúpil tých najväčších za strašné pálky a nemali to podľa mňa vôbec vymyslené. Veš. A zase na druhú stranu Kik má ešte aj tú gambu, že tá gamba im robí asi veľa. Takovej Mixer, přece Microsoft do toho nemohli ísť vidinou, že to bude vydelávať jednoho dne. Nemůže vydělávat. Já nevím, ale Kik? A proč by to potom dělali? Aby jako dominovali v další sféře třeba? Tak oni celkovo jsou teraz taky divný. Ani Kik vlastně nevydělá, ale zároveň slouží to jako promo nějakému vedlejšímu produktu. Tak, že? Tak. Ako čo myslíš, že Mixer mal byť akože produkt pre Xbox, alebo... Ne, si to sloužilo ako pro promo dalších, zároveň promo dalších vecí. Neviem prečo. Akože nikdy som nepochopil úplne, prečo ten Microsoft ten Mixer chcel. Vôbec som to nepochopil. Úprimne. Možno chceli iba náklady, neviem. No, hej, áno. No? No dobre, tak poďme. Co tam je? Otázky z komunity. Práve, že teraz som pozeral otázky z komunity na drvivú väčšinu sme odpovedali počas podcastu, čo je super, takže aspoň sa nebudeme vrácať. Čo tu máme? Že máš natočiť Mortal Kombat. To je akože nejaký tiež inside joke, alebo iba random. No počúvaj ma, toto je ináč dobrá otázka. Čo je tvoja najobľúbenejšia éra YouTube? Keď už sa o tom takto bavíme. Určite je ten absolútny začátek 2011 až 2014. Ale teda z pohľadu kreatora alebo diváka? Jak z pohľadu? Tak dívej sa, z pohľadu kreatora a z pohľadu diváka, tak jasné, že nejlepší hra je dneska tam, ty vole, tam je tolik skvělýho obsahu, dokumenty, neskutečné. Mm. Neskutečné, co tam lidi produkujú dneska na tom YouTube. Z pohľadu diváka, to je nejlepší hra momentálne teď, že? Ale z pohľadu tvorcu, ta 2011. Z pohľadu tvorcov voľnosti, tým, že to je, bylo nový, byl to prostě ten punk, byl si u zrodu volné pravidla, dalo by se říct. Vtedy, hej, no. Neměl si stres kvůli tomu, protože si neřešil milion píčovin kolem. Víš, takže z pohledu kreatora rozhodně 2011 až 2014. No. Mám mrzí, že si nemal ten mašiny a kontrakt, ještě radši by si na to vzpomínal. Možná by mě to změnilo ty peníze, kdybych je měl tehdy. A tak jako, mal to aj Brunner a jeho to nějak jako, jakože bol rád, že to bolo, ale tak aj tak to vypršalo. No to je jako, kdyby ste nechápali, tak vtedy vlastně bol Network Machinima, to asi poznáte všetci. Oni vám dávali fixne za 1000 pozretí
jak $5, alebo... fakt, že bombu, ale fixne. Že bolo jedno, kde sa to kuká, proste za každý tisíc si mal $5, čiže to bola ríža jak blázon. A to proste pár CZ ako creatorov a možno nejaký SK dostali a jeden z nich bol práve Brunner a vravel, že to bola bomba jak blázon, no ale potom oni došli a že to chcú dať preč, že to nebudú dávať. A neviem, či Vedry nám to vravel. Že on proste ignoroval ten apel, že došiel, že majú zrušiť ten kontrakt, že musí to nejako vyriešiť, tak iba ignoroval tie správy. Čiže sa mu to zase obnovovalo. Že takto mašiny mu farmil z peňazí proste niekto. No jo, no jo. Či sa vrátiš niekedy k Dead by Daylight, kámo? To sú skvelé. Máš rád tieto otázky na tieto hry? Ja to neznášam, keď streamujem. Kedy bude Phasma, kedy bude Minecraft, kedy budú tieto srany. Jak s týmito vecami bojuješ na streame? Nevím, něco vtipně odpovíš nebo úplně ignoruješ. A tak to iba po farmi, že to sa to budú ľudia pýtať znova, ne? Nevím, nějak neřekneš nic. Záleží, jaký máš den prostě. Praza s četem. Kolik jsi měl kávíček, kolik máš v sobě kofeinu zrovna a tak, záleží, jak ses vyspal. Záleží, no. I když je to sere, každá tato otázka, někdy jsi úplně jak na mráčku, pohodička. A keď máš iba také otázky v četě, tak čo spravíš? No to záleží na top donu, kolik máš. Ja tak. Jako... Tak čo mám, máš povedať tomu človeku, že hej, tak daj top dono a potom ti poviem, no, kedy... No. Ano? Vždycky za 5 000. Za 5 000 to je koko. Za 5 000 to. Což určite si nikto myslel, že to byl taký dôvod, proč som dostal ban, že... Za čo? Za to, že si pýtal od ľudí? Áno, i takové veci tam byli. No. Ježišma, a za to budeš dostať ban? Ne, ale ja ti říkám... Že oni to jsou experti, že, protože když jako přesně jim neřekneš, za co byl ten ban, tak oni si začnou vymýšlet totální sračky. A víš, co je vtipný? Že vlastně, když dostaneš ban za něco, tak když se ti vrátí účet, tak většinou ti smažou ten záznam z toho streamu, za který si dostal ban. Jo? Třeba si řekněme, že dostaneš za N-word, tak ti smažou ten záznam, ve kterým si to řekl. Já jsem se vrátil a měl jsem tam všechny záznamy. Úplně všechny záznamy nesmazali mi ani jeden. Kontroloval jsem to a co teď? Jako mohl jsem to dát klidně zase všechno veřejné, zase to někdo projde na reporty a takhle pořád dokola. Že, fakt jako, že nemám tušení. No, no to... Ono, ja nechápem, proste prečo, keď tá platforma funguje hlavne na kreatoroch, prečo ti nedajú. Ja chápem, že oni nejako asi kvôli tomu, že veľa ľudí žalovalo Twitch, keď proste dávali konkrétne dôvody, tak sa nejako toto, ale... Tí kreatori držia tú platformu živú do piči, tak mohli by s nimi nejako akože viacej komunikovať. Komunikovať s človekem, oni ako sa k tobe nechovajú ve finále, ani ako necítiš, ako by si byl, neviem, ani no? Človek, proste, že by si im stál za... Volá sa to, že si partner, tak nemajú s tebou jednať jak s partnerom, vieš, že to je sranec jak blázon. Ja si myslím, že to je problém všech korporátov, že ty si vlastne brán ako nejaký jedno malý hovno. Pajac, no, presne. A bude tá firma proste fungovať i bez tebe, tak proč by sa ti mieli ešte omlouvať nebo ti nieco říkať, že? Proč u Dušana Flagan vypadá na kameře o dosť líp, než na jeho vlastním streamu? Tak lebo on vás nenávidí v tom čiste. Lepšie na svietlení asi. Nechceš, nepojíčam ti svetlo, mám tu nejaké. Ja to mám hrozný panku, ja tam mám jeden ten key light od... A ja mám vždycky Elgato, obličeje, áno, vždycky jednu polovinu obličeje na svícenou půlku, ne. Ja to neřeším, tyhle ty věci. Ja že ti zaplatím oni, ten, jak sa volá, kde sa všetko učíš. Skillshare. Na svietenie ťa naučíme. No dobre, tak dámy a pánové, poslednú otázku dáme o Flaganovi. Čo? To není otázka, že každý je nahraditeľný, to je depresívne. Či pořád platí kettlebell? Ja ty si vravel, že to... Kettlebellák se mnou. Že si kettlebellák. Cvičíš, keď cvičíš, tak iba kettlebell? Jedu kettlebelly, plus teď jsem ještě přidal clubbell. A jako takový testosteroniáci se ti samozřejmě vysmijou, jako že to je pro ženský a tak. A... Ale ti tomu jako nechápu, o čem to je. Jako vyložení, když nechceš jít jenom hypertrofii, to znamená nárůst svalů, tak tohle to je ideální, hlavně pro sedavý zaměstnání. Jo, takže... A čo to bylo to druhé? Kettlebell a to druhé? Clubbell, to je taková jakoby baseballová palice, ze kterýma děláš různý pohyby. Jo, počkej, to jsem viděl, nějaký týpek robil, ne s tím také ty okolo hlavy srandy. No, shieldcast se to jmenuje. Aha. Víš, takový srandy a pokryje to jako většinu pohybu, který potřebuješ takhle. Mm-hmm. Takže ty prostě, ty si vrál teda ráno vstaneš, jdeš na prechádzku a potom cvičíš, teda ne, takto. Ne, cvičím až odpoledne. Ah, okay. Odpoledne až kolem 4. 5. hodiny vždycky. A potom jdeš live.
potom jdu live. A nejsi z toho cvičení taky, že... Hej, trošku, no, někdy to sedne, někdy to nesedne. Uh-huh. Rád si dám vždycky nepík na 20-40 minut po cvičení. A to není také trošku snímem. Taká grey area, že tě to může ještě viacej vypnout nahodou? To je gamba, no, vždycky. Gamba! No. Nepík je vždycky gamba. A to máš aj nějaké také momenty, že fakt před tým streamom se ti to fakt nechce zapínat, ale prekonáš? Většinu času. Fakt? Většinu času. A čo, ako ti to zmizne, to, ta nechuť do toho? A počká, alebo... ty si myslíš, jakoby, že streameři, že jo, já se těším, uhu. Tak už jako některý jsou taky. Už abych, myslím si, že nikdo takový, kdo to dělá dlouho, nemyslím si, že nikdo by byl natěšený. Jo? Hmm. Nechce se ti do toho nikdy, ale prostě máš tu vůli, je to tvoje práce, tak prostě jako každej, prostě to zapneš a ono stačí jakoby 30 minut, hodina a už jsem jakoby zpět a no, už se mi zase toto. Chce. Okay, víš, okay, to okay. Ne, že jakoby mě to vůbec nebavilo, to ne, ale jako zapnout se ti to nechce. Mm-hmm. Ale potom už je jako zpátky a už je zase sranda a tohle všechno a vidíš známý tváře a už je to zase prdel. Jo, pohodička, ale... Že by se ti to chtělo zapínat a jásal by si tam a nemohl se dočkat, až to zase zapneš a uvidíš otázky, kdy bude DBDčko. To vůbec. Halo, teda si mi normálně pokazil image některých streamerů, co jsem rád koukal. Hele, důležité je, jestli na tom streamu jsou, mají entuziasmus nebo ne. No, jasné. Ono to jde poznat, koho to nebaví a koho ne, kdo do toho dává kolik energie. Já se snažím do toho dávat absolutně všechno, co ve mně je. Jo? Absolutně, já snažím se být jako i to cvičení, všechno, či co nejlepším člověkem, nejzdravějším, aby se to... Odrazilo. Aby se to odrazilo i na těch streamech. Neberu to vůbec jako na lehkou váhu. Vážím si toho strašně moc, jsem za to vděčnej, že to mám, takovou šanci už nedostanu, tak prostě do toho dávám absolutně všechno, co jde. No mě například vítača přístup některých streamerů, čo aj sú aj u nás, ale aj zahraničí, že to vlastně viac menej iba tak zapnú, aj keby čakajú, že sa niečo stane a z toho budú úspešní. Je to, jak jsme se bavili o tý přidaný hodnotě. Nepřidávaj do toho nic. No. Je to prostě... Nevím, není to, je to jak pokec jenom, vyložení, jenom pokec, nedávají do toho. Někdy ani energie. Pokec, vieš, že oni si to zapnú, vieš, hrajú tam CS-ko celý deň napríklad a iba prostě ho hrajú a raz za čas odpovedia, mám sa dobre. Vieš, a kvôli tomu tam má zostať človek prostě 8 hodín kúkať, vieš. Niektorým to vyhovuje, ale jak říkám, no. Každý má jiný ambice v tomhle, tom někdo asi jakoby je spokojený v tom, že si udrží 300 diváků a že ho to uživí. Já jakoby... Chci do toho fakt jako dávat co nejvíc. No. Chci v tom být nejlepší. No nič, Melichar, nebudeme to tu už dát, ideme ťa nakrmiť. Ideme ťa nakrmiť. Dámy a páni, ďakujem, že ste tu dneska boli. Dajte odber, aby ste nezmeškali ďalší podcast a zvonček si dajte a pozrite Melicharov Twitch. Díky moc. Kým mu nedajú zase ban? Kdo?